Dobrý večer, vážení přátelé, já vás vítám na dalším večeru z cyklu Komédia aneb Intermediální integrál. V této sezóně, já už jsem to říkal teda minule a předminule, v této sezóně, protože slavíme 30 let výročí vzniku Davidského divadla, tak jsme se domluvili, že celou sezónu si budu zvát hosty, kteří nějakým významným způsobem se s Davidským divadlem propojili, ať už stále nebo kdysi, takže pozvu třeba i v budoucnu Honzu Vondráčka nebo někoho, kteří jsou teď v Dlouhé, ale kteří tady začínali. Dnes přijali mé pozvání Eva Suková a Mirek Robot. A musím omluvit Karla Františka Tománka, který také chtěl přijít, nebo chtěl, toho jsem pozval, přijal pozvání, ale bohužel ho skolila viróza, volal mi, leží v horečkách, není to covid, je to viróza, takže dneska bohužel tady nebude, ale vzkazuje, ať o něm mluvíme hezky, tak je to na vás, aby jsme na něj hezky vzpomínali, aby se zaškytal dneska. Celý večer samozřejmě máte možnost se kdykoliv na cokoliv zeptat tady hostů. A budeme se samozřejmě bavit o Davidském divadle tak, jak to vyplyne, anebo jak budete chtít i vy. Za námi běží taková slide show, jsou tomu říkáno, prezentace fotografií, které většinou fotili buď Hynek Los nebo Alena Hrbková, ale nejenom, jsou tam i jiní. A jsou to fotografie z inscenací nebo i ze zákulisí těch inscenací, kde se otiskli právě Mirek Robot, Karel Tománek, Eva Suková, ať už jako režisér, herec nebo autor. Takže to je takový pelmel. Nicméně, kdyby někdo vznesl otázku, mohu to zastavit, můžeme se k nějaké fotografii, nějaké konkrétní instanci vrátit a třeba si ji okomentovat. Ale teď máte možnost, abyste nekoukali pořád jenom na nás, tak vidíte různé fotky. I přesto vidíte, jak třeba ten čas letí. Některé fotografie jsou z letošní sezóny a některé třeba i 20 let staré. Tak, ale jsme to my pořád. Jako. Tak já už to nebudu protahovat. Pojďme na to. Schválně. Má někdo nějakou otázku hned? To se ještě nikdy nestalo, ale třeba jo. Můžete se samozřejmě ptát na cokoliv. A já už vlastně minule a předminule, když jsem tady měl Ivana Trojana, Petra Zelenku, Martina Chochouška, tak jsem se vlastně všech ptal, jako, jak jste se dostali do Davidského divadla. Nebo jak se to stalo, že tady, že jste začali v Davidském divadle spolupracovat. Tak teď, kdo má právo prvního slova? Dáma? No, já teda... Řekli, jako opravdu, jak to bylo. Já mám... Malinko asi víc na hlas. Já právě nevím, jestli to vůbec stojí za to. Já, když mě bylo asi 13, tak jsem se svojí kamarádkou, vlastně úplně jako od 5 let kamarádkou, jsme hráli na chalupě divadlo a měli jsme tam nějaký potíže s prostorem, který byl u nás na zahradě, nějak nás vyhazovali nebo něco a ta kamarádka mi říkala, hele, my si jednou to divadlo založíme a budeme si ho dělat a nikdo nám do toho, jako ne, ty rodiče, že nám do toho jako nebudou. Tak na tuhle příhodu jsem potom téměř zapomněla a pak jsem po letech se vrátila z takového pobytu dlouhodobého v zahraničí v 92. roce a první, koho jsem volala, byla ta moje kamarádka a ta mi řekla, tak hele, jak jsme si říkali na té louce, tak já už to divadlo mám a tak jsem se tě chtěla zeptat, jestli by si nechtěla tam přijít něco dělat. A ta kamarádka byla Eva Měřičková, která tady vlastně už 3 roky předtím působila v takzvaném obvodním kulturním domě Prahy 6. Jehož bylo divadlo tehdy součástí, ale to divadlo vzniklo proto, že v klášteře na Petince měl ten kulturní dům Ústředí a v té kapli byl rockový klub. A to se samozřejmě nedalo skloubit s tou restitucí, kdy tam ty řádové sestry začaly se stěhovat a přestože to mělo věcné břemeno takzvaně, tak bylo jasný, že není možný, aby v jejich kapli zůstával nějaký kulturní stánek podobného typu. A tak vlastně se ta Petinka vrátila těm řádovým sestrám dřív a místo ní Praha 6 našla tenhle ten prostor.
A tady vlastně teprve v tom 92. roce se to zrekonstruovalo do té první podoby toho divadla, která potom se ještě zase změnila v tu podobu, jakou vidíme dneska. A vlastně já jsem nastoupila 1. května 92 a první představení Dejvického divadla bylo 14. října 92, takže předtím jsme tady se na to připravovali a to bylo teda hodně napínavý. Dokonce jedna příhoda je, že Eva Měřičková tady jednou, když už opravdu ty termíny tekly a ten stavbyvedoucí byl opravdu na zabití, tak no to my uděláme třeba zítra, tak je tady zamkla. Zamkla, pokud to neudělají, protože jako je nepustí do toho, aspoň neslíbí, že to bude hotový. Takže takhle to vlastně, takhle já jsem se... Takže vy jste s Evou vlastně, dalo by se říct, zakladatelky? Eva je rozhodně zakladatelka, já jsem přišla, až když už to bylo všechno vlastně domluvený a nastoupila jsem tady vlastně na, což byla tenkrát úplně neuvěřitelná pozice, protože to divadlo se stalo jedním ze středisek toho obvodního kulturního domu. To byl takový systém, prostě to byl velký takový moloch, který měl různý střediska po Praze 6, včetně Řep a byl Kaštan a já nevím co všechno. A ty střediska měly svoje čísla a každý to středisko mělo svého vedoucího. Takže já jsem se tady stala vedoucím Dejvického divadla, což je teda funkce úplně jako neuvěřitelná, to je jak v samoobsluze. A taky jsem dělala vlastně úplně jinou práci, spíš takovou jako provozně organizační. A až vlastně v roce 93 dostalo divadlo statut, oficiální statut profesionálního divadla, až a postupně ty střediska tak jako přirozeně odpadávaly, až zůstalo vlastně jenom to divadlo. Od té doby jsi tady dramaturgině. Dramaturgině jsem tady asi, bych řekla, později, no. Jako teď úplně přesně. No tak, no Mirku, ty jsi sem přišel z Národního, ne? Národního. Já bych to chtěl ještě doplnit, protože od té doby tyhle dvě kamarádky to divadlo drží pevně v ruce 30 let. Jenom abyste, my jsme o tom nedávno mluvili v šatně a já, že si říkal, že jsem přišel z Národního, tak vlastně já jsem byl ve věku Václava Neužila. Jo, jako, když jsem přišel. Což teda už opravdu... No, on no, vypadá dobře. No, ale nicméně už jsem je za sebou jako působení v Národním divadle, v realistickém, ale i různě po oblastech, že byl jsi velmi zkušený režisér. Co tě přimělo k tomu jako odejít? Tehdy ještě stále to Národní se bralo? Já na to vždycky odpovídám trošku jinak, no. Protože vlastně ta odpověď jednoznačná není skutečně. Možná nějaká taková, že jsem si představoval přece jenom trošku jiný divadlo než tom Národním a vlastně jsem nechtěl, ta představa, že tam budu do důchodu, byla dost jako nepříjemná nějak pro mě, protože jsem měl jinou představu o tom divadle, který jsem chtěl dělat. Pak možná taková nějaká krize středního věku nebo prostě něco takového, takový... Já jsem se tam měl hrozně dobře, jo, až jako nebezpečně, tak a bylo mi tolik jako tomu Neužilovi, tak myslím, že ještě byl čas to nějak... Já jsem vlastně nad tím ani moc nad tou nabídkou neuvažoval, já jsem prostě řekl, že jo a dějí se vůle Boží a pak jako to nějak to... A to ti oslovila Eva, nebo tehdy? No, přišli do Národního divadla ty dvě kamarádky a nabídli mi to. Ale vidíte, že to jsou kamarádky, protože i třeba o prázdninách, když volám, dejme tomu třeba Evě Sukové, a že nemůžu sehnat Evu Měřičkovou, tak mi říká, no zrovna je vedle mě. No, to jsme dokonce takhle byli na chalupě v obi, v krámě, jako my máme vedle sebe chalupy, o tam tuď se známe, tak proto tam jako vznikla tahle myšlenka její. Tak to bylo tak, že volal Ivan Trojan a říkal, počkej, to já se musím ale na to zeptat Evy Měřičkový. A on, no jo dobře, a kde já ji teďka budu schránit? A říkám, no ona je tady někde v regálu dřeva. A to už je úplně, to už je nenormální úplně.
Nicméně, abych se vrátil k tomu okamžiku, když jsi sem přicházel, ty Mirku, tak to už vlastně tady bylo poté, co o tom ano, můžeš si upřesnit, že tady 4 sezony působil jiný soubor. Ano, no, ono to nebylo o tom, že abych sem šel, to byla vlastně vazba na ročník, který já jsem měl na Damu, který jsem, a to je ročník třeba, kde dneska asi znáte Kláru Meliškovou, jako z toho ročníku. A to vlastně bylo spojení, že já přijdu s tím ročníkem. Vlastně, protože my jsme měli zhruba 2 inscenace na škole, které se vlastně potom přenesly do toho repertoáru. Tak to byla taková výhoda a bylo to 10 lidí vlastně, pro který si myslím jako pro herce dostat tuhle nabídku byla docela jakoby příjemná věc. Nestává se to často asi, že by ten ročník zůstal celý v Praze, že jo. Tak vlastně šli všichni, no a to byl základ vlastně toho divadla a potom, protože jsem se s Ivanem Trojanem a Lukášem Lavicou znal z realistického divadla, s Martinem jsem se znal z Národního divadla, tak se to tak pomaličku nabalovalo. Já jsem většinou vlastně, to byli lidi, se kterými jsem pracoval mimo Davidský divadlo, že jsem hostoval ve Zlíně a tam byl jistý Plesl a v Budějovicích David Novotný, tam jsem taky s ním pracoval. Takže ono se to takhle poskládalo vlastně z lidí, se kterými jsem měl pracovní zkušenost. Což bylo docela výhodné, že jsem si tak jako představoval, že by k sobě mohli jít ti lidi a že by to mohlo dohromady fungovat. Ale to byla pak otázka dalších let po tom začátku. No. Nicméně si tady potom byl kolik? 16 sezon? Od roku 1990 dokonce. Nějak tak, no. No totiž vlastně tohle, to, co říkal Mirek, je ještě zajímavý v tom, že většina studentů absolventských ročníků si tak jako mají sen, že spolu zůstanou a že budou to divadlo, že si prostě založí svoje vlastní divadlo. A nám se vlastně to tady podařilo dvakrát. Protože ten první soubor, který vzniknul, tak to právě bylo ještě z doby před revolucí, kdy Eva Měřičková dělala vedoucí střediska na Deltě, tady na dědině. A tenkrát to byl takový kulturák všeho chuť a ona, když tam nastoupila, protože je absolventka produkce divadelní fakulty, tak prostě měla tu ambici tam to divadlo dělat a dělat ho jako víc než ty ostatní produkce. A vlastně tam oslovila i některý svý spolužáky tehdejší a vlastně se tam tenkrát jako víceméně usadilo, nebo dost často tam hrálo takzvané volné sdružení režisérů, což byla Lucie Bělohradská, Jan Uhrín a Zdeněk Potužil, myslím. A oni měli okolo sebe takovou skupinu herců, který s nima hráli a mezi nimi byl jeden z nich Jan Vondráček. A vlastně Eva tehdy, když už věděla, že tohle divadlo vznikne, tak se na toho Honzu obrátila s tím, že věděla, že ten jeho ročník, nebo respektive takhle, ještě tam byl důležitá součást teda toho z volného sdružení režiséru byl Jan Borna. Jsem měla pocit, že jsem to řekla. Takže a ten právě oslov, ten jeho herec byl Jan Vondráček, hrál v jeho hře. A Eva tenkrát obrátila na toho Honzu Bornu s tím, že by byla ráda, kdyby on přišel do toho jejího nového divadla a zároveň, aby teda si vytvořil svůj soubor. A on řekl, že existuje na Damu ročník na katedře alternativního loutkového divadla, ve kterým studuje Jan Vondráček. Nebyl to jeho ročník Bornu, ale znal je dobře a doporučil, aby oni vlastně vytvořili ten základ toho nového souboru. Takže oni sem přišli a Honza Borna se potom stal prvním uměleckým šéfem. Byly tady 4 sezony. Tomu se vrátíme v nějakém dalším večeru, až si pozvu toho Honzu Vondráčka. Já bych teďka asi tím, bych jako skočil v čase do toho roku 97. A pojďme teda... No ale je dobrý se to vlastně připomenout, protože je to důležitý, že to Davidský divadlo vzniklo takhle a vlastně pak celý ten ročník přešel vlastně do dlouhé. Že? Promiň, ta moje jako promluva měla být o tom, že jsme chtěli zachovat podobný model, ale že jsme nevěděli, jestli existuje nějaký takový podobný ročník, tak jsme se to doslechli a zjistili jsme, že hlavním pedagogem toho ročníku je Mirek, toho Eva znala,
tak jsme se za ním opravdu vypravili do toho Národního divadla. Jo, já když jsem tady měl Ivana jako hosta, tak jsme tady na to vzpomínali, že on taky odcházel tehdy z Vinohradského divadla a to jeho otec těžce nesl, že říkal z Vinohradského do Loutkového divadla, jako kam, jo, navíc do prostoru, kam ani lidi netrefili vlastně, ani taxikáři sem netrefili, v té době nebyly ještě ty mobily, že jo, ty navigace. Tak jak prožíval jsi to, nebo někdo z tvých blízkých podobně, jakože co to je za strašný nesmysl z Národního jít, a co jako tady budeš dělat? Mě jako? Se na to ptají pořád. Vlastně. Pořád se na to. A já na to, jak jsem ti říkal, tak na to vždycky odpovídám, jakože. Jo. Ale vlastně ve skutečnosti je to takový možná podvědomý naplnění nějaký mý představy, jak by to divadlo mohlo vypadat. Ne, že bych takhle cíleně byl rozhodnutý, že tady vybuduju nějaký, ale vlastně dělal, všecko se to sčítalo prostorově, velikostí souboru, velikostí hlediště, ty nějakými představy intimního divadla, který bude napůl autorský a napůl bude třeba interpretační nějak. Což já jsem měl tak jakoby takový vzor, což byl Činoherní klub v 60. letech a tak dál. Takže to byla taková má, jako pak jsem zjistil, že to vlastně dělám, jo. Že se to k této představě nějak blížím, tak jsem to pak všude psal, jak jsem teda cíle vědomě. Ale vlastně to bylo hodně intuitivní, popravdě řečeno. A teprve, když se začalo krystalizovat, tak tyhle souvislosti mi napadly. No, já jsem se tady vypsal, nebudu to teďka všechno číst, kolik inscenací jsi tady vytvořil, je jich 17 tady, jako za tu dobu. Ale nejenom, já to tady i kolikrát, když se mě někdo ptá, tak já vlastně cituju tebe, nebo mluvím o tobě, že ty jsi mimo jiné měl tu schopnost a jako umělecký šéf, že si dovolil si, aby se sem vrátil režisér, který to udělal úspěšný kus i po druhé. Jakože existují divadla, kdy když někomu se zadaří, tak ho režisér už jako nepozve, aby náhodou nevzniklo něco, co by jaksi mohlo narušit tu vládu, tak jako mohl bys ještě přiblížit tu představu vlastně jako toho skládání toho reportáru, nebo jak to vznikalo to, nebo jsi měl nějaký záměr potom třeba koho sem přizvat, jo, nebo... No, ono to bylo vlastně tak, že kdo sem přišel zajímavý do toho na představení, tak vlastně jsem s ním dal řeč, protože to ještě byly doby, kdy jsme hodně trávili po představení společně třeba v klubu a to trvalo hodně dlouho a to byly ty nejhezčí léta tady. A vlastně najednou se tady třeba objevil Petr Zelenka, jo, kterýho jsem znal najednou jako jenom jako autora, scénáristu a neznal jsem ho osobně. A on najednou říká, to je dobrý to divadlo, tak jsem spolu tohleto. A on říká, já bych taky jednou chtěl dělat divadlo, říkal. Jsem říkal, tak dobře, tak jako já jsem znal jeho scénáře, myslím, že měl natočený i nějaký knoflíkáře, film, myslím, že měl knoflíkáře, což byla poetika, která byla docela jako blízká nám, jo, a navíc to bylo generačně třeba s váma docela, jo, jako s tebou, s Ivanem a s Davidem, takže to vlastně tak jako šlo pěkně dohromady. No, bylo to zábavné, protože Petr, když poprvé režíroval Příběhy obyčejného šílenství, tak jevišti říkal pódium. Tak jako to tady vysvětloval, to měl naučený z toho muzikantského světa. A on jak byl scénarista, to bylo úžasné. My jsme s Ivanem zkoušeli jednu scénu takovou prostě se žárovkou v puse, taková prostě, že nejde vyndat, možná se na to někteří pamatujete. Myslím, že byla i v tom filmu, nebo nevím teď. No, to je jedno. A film je dost jiný, než byla ta inscenace. A ten Petr zcela vážně říkal, já mám strašný problém, teď co teda budu dělat? No. Já si říkal, proč, co máš za problém? To říkal, já nemůžu režírovat, to prostě. Já vůbec se jak to teď jak pokračovat, protože ta další scéna se odehrává úplně jinde. Jo. A jak já to teď udělám, když vy tady jste na tom jevišti? Já jsem mu říkal, no normálně odejdem. Protože on byl z filmu zvyklý na střih, víte co, že to prostě střih a jsme jinde. A on najednou měl takový ten jako ten manipulační prostor. No, bylo to hodně zajímavé, ale to je jako příklad toho, že
A nicméně Petr odstartoval tvoji hereckou kariéru. To se no jo, no tak to vlastně to příběh Obyčejného čelství byl tvůj první, nebo no. První jako velká role tady, že jo? A pak to, ty jsi nás trumfnul všechny. No jo. No jistě, protože to se bylo... To bylo... Popravdě to bylo tak, že už nebyly peníze žádné, že už jsme neměli na žádný hlusta, hrál tom Bartoška, no. Že jo, ještě Nina Divišková a divadlo bylo finančně naprosto vyčerpané a Petr říkal, tak to budeš hrát ty, no, tak jako, že, ale on teda je, on už to věděl dřív, to bych trošku kecal, ale bylo to opravdu takhle, je to jeden z důvodů, že teda, já jsem hrozně nechtěl, no, ale přemluvil mě a začal jsem to hrát, zkoušet. No a dopadlo to tak, nebo jedna taková historka, jak Mirek potom získal spoustu dalších velmi cenných filmových rolí a jel na festival do Cannes, dole v šatně, prostě, no tak je tohle možný, tak my tady se snažíme, ty herci, a on jede do Cannes. No moment, to není do Cannes, to je, Mirek byl během snad 3 let, jak v Cannes, no. Tak v Berlíně, tak v Benátkách. Vždy z hlavní rolí. Na tom červeném koberci. To myslím, že se nepodařilo žádnému českému herci. Jako, jo, aby opravdu na všech těchto těch... Ve Varech samozřejmě taky jsem tak, jo. Ale no, takže to je pravda. Chce se někdo teď na něco zeptat? Má už někdo nějakou otázku? Využijte toho času. Pomalu se bude krátit, ale tak... Vidím ruku, ano. A bych se jenom zeptal pana Krobota, když teda začal hrát a zároveň režíroval a dělal mě na to, jak to pak spojoval všechno, protože pohled jako herce a režisér je asi dost jiný, ne? Jako, nebylo to spíš, jako, nebo, jestli to bylo k užitku nebo na škodu, když jako na obou dvou stranách. Já ne, mě to, abych vám řekl pravdu, tak já vlastně to herectví pro mě bylo vždycky jako velmi zajímavý, jako předmět studia, jo, jako... Hodně jsem se tím zabýval na škole, vlastně jsem se snažil všechny ty věci, jako hodně jsem třeba si vzal od Ivana Vyskočila na té katedře autorské tvorby. A vlastně mě to hrozně zajímalo vzhledem k tomu herectví jako takovému. A teď budu trošku malinko obšírnej, bude to chvilka, ale... A vlastně mě, já mám strašně rád třeba herce, jako je Meryl Streepová nebo Dustin Hoffman, který jsou dokonalí, perfektní, profesionálové, dokážou se převtělit, jsou jakoby výteční. A pak mám rád herce, jako je třeba Werich nebo Hrušinsky, který jsou furt vlastně v úvozovkách stejný. A to je takový ten trošku rozdíl mezi tím autorským herectvím, kdy ten herec je současně autor a ta Meryl Streepová se zakládá zase na tom, že je jiný druh autora interpretačního typu a že se snaží být třeba v každém filmu úplně jiná. Jo? Já to říkám jenom jako takový základ a říkám to proto, že mým snem bylo tyhle ty dvě věci spojit nějak. Jakoby dát je dohromady. A já myslím, že ono to možná na té poetice našeho divadla je trošku cítit, že vlastně je to takový, že třeba hrajeme role, ale pořád je cítit, že to je třeba Martin, nebo že to je Ivan. Že tak trošku mrkáme na ty diváky, že to není tak docela pravda, jako, jo, co tam děláme. A že to je do jistý míry autorské, do jistý míry interpretační. A to si myslím, že je takové, to je to, k čemu já jsem dospěl. A když se mě ptáte, že se vracím k té otázce, tak já jsem se to snažil tak, jakoby... prosadit, až jsem se to možná i naučil. Jo. Jakoby v té podobě, jako jak jsem si představoval to dělat, tak potom vlastně po několika letech jako trapných pokusů nebo obav a strachu, najednou vlastně jako s tím nemám problém, jako s režírováním a s hraním současně. Jo. Já, velký problém je se režírovat. Jako jo, to je velký problém, protože to člověk prostě jednak se na sebe nerad kouká a jednak jako se těžko posuzuje sám sebe. Jo. To je zajímavá věc, že prostě, když se člověk vidí, že třeba... A teď můžeš ale ve filmu, že se můžeš vidět, ale na divadle se ani nemůžeš vidět. Na divadle se ani nemůžu vidět, ale tam jsem to nikdy nedělal. Jo. Že bych režíroval a současně hrál na divadle, to bych se netroufal. No a teďka už občas režírujete režiséry, že? Protože Ivan Trojan taky občas režíruje. No jo, to je fajn, to je hrozně fajn, že to takhle jako Martin a že to takhle jako
No. Protože to už jako je ta představa taková, že prostě malinko ten cítím v pojmenování herec, cítím takový lehký despekt. Jo? A já si myslím, že to nemá být. Že prostě ten herec má být stejně jakoby zajímavý nebo důvěryhodný tvůrce, jako je malíř nebo já nevím, architekt. Nevidím tam rozdíl. Možná, že to ti herci někdy dělají sami. Jo? To je možný. Ale myslím si, že to je disciplína, která tu vážnost vlastně by měla mít docela. No? I když teda ona nikdy v historii historicky neměla, vždycky to byly takový kašpárci. Že? Ale u nás to je ještě takový strašně specifický v tom, že u nás to má... Já jsem se nějak rozmluvil. To je dobře, to je nevídaný, pozor. že u nás to má historicky velký význam. Když si vzpomenete na národní obrození až po 17. listopad, tak vlastně ti divadelníci vlastně vždycky byli takový, jakože i do politiky a do společenských věcí prostě se hodně angažovali. Jo. Já když jsem dělal ve Finsku a mluvil jsem tam s místními herci, tak ti prostě jako vůbec, jako, co to je, jakože, že byste na manifest, proč, jako, nebo, víte, jako, a oni tu společenskou prostě, ten rozměr společenský nemají, nebo oni to vnímají čistě profesně, třeba v některých zemích, na rozdíl od nás. A to myslím, že je taky docela důležitý, nebo u nás to prostě je takhle, no. A ještě k té otázce, jenom rozvíjí to, ale že tady myslím, že jsme v prostředí, kde se moc nehraje úplně na to, že režisér, šéf, herec, že to jsou nepropustní hranice, protože vznikají paradoxní situace. Teď vím si třeba jenom i dva tady, Mirek mě tam někdy si s mě angažoval, vlastně já byl tak trochu i tvůj student, i když jsem přímo mě neučil. Pak jsme se stali kolegy na jeviště, že jo, a teď vlastně paradoxně jsme opačně, že někdy mě, nebo teď se Ivan Troja mě třeba režíruje, já jsem jeho herec podřízený, ale zároveň jeho šéf, jako umělecký šéf, tak si z toho děláme srandu, že dobrý, já tě teď poslechnu, ale po zkoušce přijď ke mně do kanclu, jo. Ale že se na to tak úplně nehraje, protože v některých divadlech je to možná i nepředstavitelný, že by umělecký šéf nebo režisér najednou byl kolega herec. Nepotřebuje si v tomhle smyslu? Měl si problémy nějaký tady? Nebo... Já myslím, že to na tom bylo postavené, že i vlastně bylo docela takový přirozený, že se i kolegové koukali na zkoušky, když neskoušeli. Jo. Nebo bylo normální, že herec připomínkuje kolegu a nikdo se nenaježil, jo, že prostě, že co mi to říká, já si to udělám sám, nebo jako jo. To bylo docela běžné, no a pak až takový formální věci, jakože jsme si řekli, že nebude nápověda, že to prostě ne, na co nápověda, to prostě by měli lidi umět text, jako jo. A takový prostě věci, které zvyšovaly tu zodpovědnost, tu sebezodpovědnost každého toho herce za to představení, že jo, což se mi zdá taky důležité. No, já bych se rád dotknul toho, vlastně, co to znamená dramaturg, dramaturgině, protože si myslím, že jako v běžným takovým vědomí o divadle, to je taková funkce, která není tak úplně na světle. A možná by bylo teďka dobrý, tady vidíme dramaturgině režiséra, jak to vlastně funguje, když se tvoří nový kus, co je tam, jaký podíl práce je na tom dramaturgovi, dramaturgini a na režisérovi, případně pak ještě se můžeme bavit o autorovi. Tak jak třeba, protože se spolu dělají mnoho inscenací, jak třeba to funguje, jako ta domluva, než se vůbec začne zkoušet třeba. Jestli byste to mohli přiblížit. Evo. Evo, no já řeknu jenom jednu věc a hrozně no. Se těším, co řekne Miri, že slovo dramaturgie je pro spoustu lidí úplně neznámý slovo, včetně mýho muže. Slyšíte všichni vzadu, není to třeba trošku? Ne? Moje jakoby veselá historka, že já, když jsem začala chodit se svým mužem, tak jsem studovala na DAMU dramaturgii a on se mi ptala, co dělám. A já jsem říkala, no studuju dramaturgii. A on, aha. A bylo úplně vidět, že vůbec neví. A říkala, já jsem si vždycky myslel, že dramaturg je ten, co v divadle dělá tu bouřku tím plechem. Tak možná, že jsem mohla zůstat u toho, ale
měla jsem to štěstí, že jsem teda tady a že jsem na pár věcech spolupracovala s Mirkem, ale myslím si, že by... No a tak jak bys to definovala, jako, nebo ten, to má určitě ten pojem dramaturg, co to vlastně jako je za funkci, jako jaká je náplň dramaturga? No to je jako třeba, když si vezmeš to Národní divadlo, tak tam byly asi tři ti dramaturgové. A to spočívalo v tom, že prostě oni opravdu jako četli všechno ve světě z německého okruhu, anglického, rusko. Prostě museli mít přehled o tom, co se kde hraje a tak dál, co by se mohlo hodit pro hraní v Národním divadle. Pak s náma vedli debaty, co by to mělo být, aby ještě ta sezona měla nějaký ksicht, případně tematický, aby to o něčem bylo a tak dál. Tady je to jakoby jinak a souvisí to s tím, že vlastně všichni dělají všechno tak trošku a myslím si, že vlastně my jsme vždycky s Evou nebo i s Karlem vlastně jako mluvili o tom, co, a ono to je hrozně věcí dohromady, jako co je třeba živý jenom, jo, co třeba teď by bylo dobrý, aby slyšeli diváci a co by bylo dobrý pro soubor, aby hrál. Třeba i pro růst jednotlivých herců, jo? Nebo aby dostali ty lidi proti úkol, aby dostali něco, co jim dá zabrat, co třeba do čeho budou muset investovat. Je to hrozně složitý takový jakoby prostor manévrovací, vybrat ten správný titul. My jsme měli teda i tu výhodu, že to nemusel být napsaný titul hotové hry, ale že jsme si často adaptovali nebo řekli jsme si třeba s Karlem Tománkem, jsme řekli, že máme rádi Bítníky a že vlastně tato skupina tom Davidském divadle je trošku taky taková, jakoby tenkrát to byly ještě takový ostří kluci a holky. Tenkrát to bylo takový trošku divočejší, jo, a měli jsme tady zajímavý, prostě, že tady byly takový Táňa Vilhelmová, David Novotný, tady tenkrát byli, že jo, a najednou se to spojilo do takového podivného dramaturgického tvaru s tím Karlem, že jsme tak jako pozbírali střípky ze všech autorů vlastně toho bítnického hnutí a vlastně vznikla najednou inscenace. Jo. To je třeba jedna. A nebo to byl klasický text, který se ale jakoby přepracovával. A nebo úplně autorský text, že jsme požádali Petra, aby něco napsal. A tak dále. Takže ono to bylo několik jako takových cest, jak to dělat. No. Ale ten dramaturg je vlastně ten, který, myslím si, že má být taková bedna v tom divadle, jo? Taková prostě, který to tak jako všecko sleduje a říká, a mělo by se udělat tohle a tohle a tohle. Trošku takový filozof, trošku nosič vody, protože to má spoustu takových praktických věcí, které nejsou vidět, jako jsou programy. Hmm. Jako jsou prostě spoustu nudných úřednických věcí. Řekni, co nám, jaká neviditelná práce. Já myslím, že ještě chci, aby Mirek pokračoval. Ne. Ale že to opravdu jsou, to se nezdá, ale ty materiály všechny, které a ročenky a já nevím co všechno, je to prostě, hodně. No. Jako té úřednické práce. Myslím. To je pravda, ale musím říct, že my jsme tady měli vždycky velký štěstí v tom, že byl ten vzájemný dialog. A to je pro mě strašně cenný, protože já třeba osobně, tohle je pro mě důležitý. Já si ráda jakoby poslechnu nějaký názor a jsem schopná na něj navázat a zase jakoby přijít se svým. Je to... Já jsem teda měla opravdu velký štěstí, protože když si třeba vzpomenu na Oblomova, nebo především teda na toho Oblomova, to mně přijde jako velký jako mezník v mý práci, že šlo hlavně o to, že Mirek jednak jako sám si okolo sebe dokázal teda shromáždit soubor, který na sebe slyšel vlastně a do dneška ty základy tady jsou pořád, mám pocit, že je to ten týž soubor, ale zjistili jsme, že se vlastně z toho původního souboru už je tady jenom Klára Milíšková, Jana Holcová a Zdenka Žádníková a pak teda samozřejmě hned bych musel druhým dechem dodat ty vaše tři mušketýry, což je Martin, Ivan a teď už jsou tady jenom oni dva a ještě s nimi, že Lukáš Valica, jestli to je Novotný. Ale já jsem chtěla říct to, že
tady vlastně bylo velmi cenný to, že Mirek nebo i Martin i vlastně Michal Vajíčka všichni, že vlastně jakoby oslovovali ty tvůrce a že ta dramaturgie vycházela jako hodně i z toho, o kom jsme si mysleli, že v tuto chvíli dokáže ten soubor obohatit a ten soubor obohatí jeho. A že tímhletím spojením vznikne Martinova známá jedna a jedna, nejsou dvě, ale jsou minimálně tři. Že se to vlastně tak jako zhodnotí tímhle s tím. A pak ještě tady velký luxus, že vlastně dostávají ti tvůrci při tom oslovení nejdřív jakoby svobodnou vůli toho, čeho oni jsou plní, co oni chtějí říct, jako čím oni chtějí se zrovna v tu chvíli vyjádřit, aby se vycházelo jakoby z nich. A samozřejmě, že to nemusí být, nemusí se to potom shodovat, může se na tom dál pracovat, ale je to vlastně mnohem lepší, než když tomu režisérovi řeknete tak a tady budeš režírovat tohle. Tak je mnohem cennější vyslechnout jakoby jeho názor a s tím dál pracovat. A to si myslím, že asi je tady taky hodně rezonuje. Taky se stává, že přijde režisér, o kterým si myslíme, že to, že vysype 10 titulů a pak se ukáže, že vlastně on počítá s tím, že naopak mimo něco vlastně s tímhle způsobem s náma vlastně začal pracovat Jirka Pokorný a takhle vzniklo Dealer's Choice. Hmm. No, mě by třeba osobně zajímalo, Mirku, protože stalo se v dějinách divadla, že jsme i neodpremiérovali kus. A bylo to tvoje rozhodnutí vlastně, nepustit inscenaci, která je naskoušena do premiéry. Tak by mě zajímalo okolnosti tohoto rozhodování, bylo to hodně bolestivý, protože to byla velká investice do toho titulu. Byla to její pastorkyně, režíroval to Lukáš, hostovala tam Táňa Medvecká z Národního divadla a bylo to takové jako luxusní obsazení. A všecko nasvědčovalo tomu, že to bude dobrý. A ono to bylo blbý. Prostě z neznámých důvodů to prostě vybočilo někam. Já jsem nespal asi 2-3 dny, to bylo docela hrozný. Pořád jsme to připomínkovali, jedna generálka za druhou a pořád to bylo prostě ten základní mat té inscenace, to prostě nebylo Davidský divadlo. Já nevím, jak to říct, ale to prostě... Já jsem se právě chtěla zeptat, jak jako na to přijdete, že prostě to jako cítíte, že to prostě dál nejde? Nebo... No to vidím, to vidím, že to prostě jako je, jsou prostředky trochu jiný hraní, že to je jiný, jako kdyby byl v jiném divadle najednou, jo. Jako, a všichni byli dobrý, akorát špatně, no, jako dobrý, no. Takže bylo to spíš takový to hraní, jaký děláte teďka vy, jak jste o tom mluvil, anebo... Bylo posunutý spíš. Ne, to byla, víte co, to byla taková, já vím, že Lukáš to má hrozně rád, jakoby takový tu českou lidovou poezii a vlastně takovou tu folklorní inspiraci, ale ono to na tomhle našem malém jevišti bylo velmi patetický, jo. Když to řeknu, prostě ono by to klidně prošlo, jo. Ale já jsem cítil, že když to prostě neudělám, tak to bude kompromis, který prostě si budu vyčítat hrozně dlouho. Byl to stejně průšvih velký, protože to stálo veliký peníze. Ta inscenace byla téměř hotová. No, to prostě bylo peněz jak blázen. Naštěstí dvě kamarádky řekly, že... Ne, naštěstí mě podrželi opravdu, že jako mi to nedali jako zaplatit, ale no, bylo to, myslím si, takové hodně těžká chvíle pro mě, no. Máte pořád pocit, že si za tím stojíte, nebo byste třeba... Myslím, že jo, že bych to udělal stejně, no. A stalo se třeba zase opačně, že nějaká inscenace šla do premiéry takzvaně s odřenýma ušima, jo, a pak třeba rozkvetla? Jako... Tím reprízováním jako z tvýho pohledu? Tak víš sám, že vlastně jako vždycky vlastně to představení je třeba po 15 reprízách jako o level vejš, jako opravdu, že
že se najdou nové věci a herci reagují na publikum a obráceně a tak dále. Nevím, no. Některý, zajímavá věc je, že některé představení byly takové jako hodně menšinové, jo. Hodně drzí, hodně takové jako na hraně, skoro že na někdo nepůjde. Nebo že byly takové jako... Vypadali takový chudý, jo. Já jsem některý dělal z nich. Ale... Já si třeba pamatuju, že jsem dělal s Vaškem Neužilem a Martou Isovou to Debry. To byla hra pro dva lidi, který jsem vůbec nerozuměl té hře. To mě na tom strašně náždilo, že tomu nerozumím. To je divný. A tak jsme to přečetli s Martou a s tím Vaškem a oni tomu taky nerozuměli. Tak jsme to začali zkoušet a bylo to vlastně možná nejdobrodružnější zkoušení, co jsme absolvovali. A nebylo to vůbec jakoby dotažený k nějakému, že bychom věděli, co to bude. Jo? Ale dokázali jsme, že to fungovalo jako nějaký tvar a lidi na to přišli. A moc na to teda nechodili potom, jo. Ale my jsme o tom nedávno mluvili s Martou i s Vaškem a oni říkali, že to pro nás bylo prostě jakoby vlastně hrozně důležitý. Já nevím, jak bych to řekl, jo, jako víte co, že často se to měří jakoby tím úspěchem nebo počtem repriz a prostě, ale ono dovnitř toho souboru nebo pro ty lidi, třeba některá taková zkušenost takového zkoušení, a to myslím, že není jenom to Debry, to takových inscenací bylo víc, jak se to jmenovalo Pavel s Klárou Meliškovou? Hlasy. To myslím, že je taky zapomenutý, že jo. Jako Debry zapomenutý. Ale vlastně ono se to stejně zapíše do těch lidí, jo? Který ten krásný neúspěch zažijou. Ale hodně do něj investovali a hodně si z něj vzali, si myslím. No, to je velký rozdíl mezi tím, když něco jako vlastně skončí před tím začátkem. To byly všechno, o čem Mirek mluví, inscenace, které byly nesmírně dobrodružní. No. A bylo to... měli jsme taky pocit, že vždycky, když co ty lidi dělají, jestli vědí, že už je konec, jo, takový, ale vlastně to pořád bylo nějakým strašně způsobem zrušující. A jenom, že vlastně, promiň, že jenom odpovídám Martinovi, jako jestli byly takové inscenace, jak určitě tyhle, jo, třeba. Hmm. Jo, že vlastně člověk skutečně nevěděl, jestli to risknout těm divákům předložit vůbec, jo, jako... Ale byla tam taková investice od těch lidí, od těch herců. Trošku vím, o čem mluvíš, ne? Ale jestli ještě další, třeba na druhou stranu otázka, že je hit, hraje se roky, je to plný, narvaný, 10 let třeba, ale už jsou tady nový kusy, že ho je potřeba stahovat, tak jako v tomhle smyslu třeba bylo to pro tebe těžký, jako říznout do toho, jako ukončit něco, co by se mohlo hrát dodnes? Nebo... Já myslím, že jo, že to je dobrý to udělat. Já si myslím, že se to má prostě radikálně, hranice, nesentimentálně dostoupit. Myslím, že jako, že my teď máme, že jo, ten ucpaný systém a takový ty hitovky, že jo, který vždycky, a to je taky zajímavý, jako, že ty diváci to chtějí furt vidět. Nás už to moc nebaví, teda popravdě řečeno, to hrát. A teď jak co s tímhletím dělat, s tímhletím stavem, že... A už je to vyžvejkaný, ta inscenace, víte co, my už tam nic nového nenajdem. Nebo mám pocit, že už to prostě, tam už není žádná inspirace, že bychom to, tak už to prostě občas děláme jenom forky, aby nás to trochu bavilo. Ale taky je to na vážný rozhodování, protože to je zase nějaký finanční přínos, že jo? Důležitý pro to divadlo. A na druhé straně zase pro ten soubor už to přínos není. Tak co s tím? Je to těžký rozhodování, ale já pořád jako si myslím, že ten soubor vlastně má přednost a že to divadlo je natolik luxusní poloze dneska, že si může dovolit vlastně stáhnout ty úspěšné inscenace.
což se děje teda, že Brian, Dealer's Choice, no, Muž bez minulosti, Dubbing Street, Theremin, to všechno byly krvavý derniéry, jako. A nejenom to, Oblomov, Karamazovi. No to... Vlastně téměř všechny tituly, co jsem vyjmenoval, a další by se mohly hrát dodnes. Akorát třeba s tím rozdílem, že v Karamazově, když jsem dělal Aljošu, byl 45 a mám novic, který, jo, předívej, dneska to řešíme třeba s Radskem, že Jarda plesuje jako Treplev, za chvilku mu bude 50, ale ono to furt funguje, no a teď ta hranice toho... No. No, je to totiž vlastně možná i taková nějaká podvědomá obava, že když se jakoby tohleto jako ztratí, takže se něco, jako něco navždycky zmizí. Ale naopak by to mělo být ta výzva, že se místo toho vlastně objeví něco dalšího, něco nového, nějaká další cesta, kterou zrovna teďka jdeme. A to je hrozně těžký vlastně tohle, pro tohle se rozhodnout. Přátelé, máte možnost, za chvilku skončí první polovina, ale i v té druhé se ptát na konkrétní věci. My teď mluvíme tak jako obecně, ale samozřejmě můžeme se třeba podívat na nějakou jednu konkrétní inscenaci nebo na něco, tak nechávám to na vás, abyste se ptali, ale samozřejmě nemusíte, ale můžete. Tak můžu. Ano. Ještě v obecní spíš rovině, když teda říkáte, že potom už je to pro vás vyžvejkaný, tak kde je pro vás ten největší náboj? Přitom, když děláte reprízy, tak kde tam je pořád ta nějaká můza, kde máte ty nápady a přidáváte do toho něco, kde už to pak jako... Vás nejvíc baví, když se někdo přeřekne, nebo tak. Ne, to už je takový opravdu třeba ten uspanej systém, tak kolik to má 200, přes 200? Přes 200, no, přes 240. To je rekordman asi. Víte, co to je, jako kdyby se to hráli 3/4 roku, jo, to je hrozný vlastně denně, jo, ale vlastně to už je taková, jakoby spíš, myslím si, jako profesionální záležitost, že se snažíme těm divákům to trošičku, já nevím, oživit nějak, jo, nebo protože diváci mají samozřejmě rádi, když se někdo odbourá třeba, jo? Nebo tohle, už tam dokonce máme i místa, kde to vypadá, že jsme se odbourali a ono to není pravda. Takže i takhle, ale vlastně já myslím, že ti diváci ten zážitek mají pořád, jo? To je akorát náš vnitřní problém, který vlastně bychom vám ani neměli říkat. No. Ale na druhou stranu, to já musím jako za soubor teďka tady říct, že jsme poměrně ukáznění, jako, že jsou případy divadel, kde se to divadlo, ta inscenace třeba úplně rozveze, inscenace, která má 2 hodiny, je 3hodinová třeba a tak dále. To my máme takový vlastně mezi sebou takový samoléčivý proces, že když už to překročí určitou hranici, tak někdo se vždycky ozve a řekne, tak to už jako opravdu moc a příště musíme fakt se vrátit k tomu základu. A myslím si, že ty inscenace, no, i na derniéře bych řekl, no, že docela držej pohromadě. No, vždycky, když jdeme z jeviště, tak padne nějaký slovo, jako dnes to bylo blbý, dnes to bylo dobrý a dobrý dneska, ne? No. Dobrý lidi, špatný lidi, dneska jsme to posrali. Ještě takové jednoduché věci, které vás nasměrují do toho příštího. No. Ale třeba je zajímavý, jak to vidíte, jak se proměňuje inscenace v čase v rámci třeba toho, co se děje venku. Jo? Jakože, jak rezonuje to s tou dobou, jestli se to proměňuje, nebo i to hledání těch titulů, jestli se třeba změnilo. No tohle je třeba, teď nevím, jestli přímo na tohle je ta odpověď, ale třeba inscenace Vražda krále Gonzaga, kterou jsme původně měli v plánu hrát třeba jednou nebo dvakrát, protože vznikla jako v době, kdy jsme hledali něco, čím bychom oslavili 25. výročí vzniku divadla. A tak každý měl pocit, že by jako chtěl nějak přispět. A teď se z toho se to rozrostlo do takové jako amorfní hmoty a že sice je to fajn, že každý individuálně to ví přesně, ale že to chce přece jenom toho režiséra, který by měl nějakým způsobem to dát dohromady. A oslovili jsme Jirku Havelku a představovali jsme si, protože on je člověk nesmírně vytížený, který je ráno v Jihlavě, večer v Ostravě a pak je tady večer na premiéře s vypůjčeným autem. Prostě je to úplně neuvěřitelný, co on stíhá, tak jsme si vůbec nemysleli, že by měl čas, ale
tak jsme si říkali třeba tři večery, že by, nebo tři dny, že by tomu mohl věnovat. A on prostě nás vyslech a řekl, hele, tohle už jsem dělal, to je jako dobrý, ale pojďme udělat něco, co bude vlastně jakousi taky oslavou divadla, toho herectví, toho té síly toho divadla. Co to divadlo vlastně v tom člověku, v tom divákovi vůbec jako způsobí, když ten herec vlastně mu přijde jako vstříc a když mu vlastně předá něco, s čím ten divák potom odchází domů. Tak to je tak jako obecně řečeno. Takže vlastně takhle vznikla hra, jejíž druhá část je vlastně takovou jakoby rekonstrukcí nějakého, až skoro jako detektivky, případu Alexeje Litviněnka, který vlastně byl otrávený ruskýma agentama v Londýně. A z toho vlastně vyplynuly různé jako konotace. Jirka Havelka vlastně vzal dohromady veškeré konkrétní informace, které jsou v dohledatelných materiálech a sestavil z nich vlastně příběh těch 21 dnů, kdy ten Litviněnko umírá prostě po požití té radioaktivní látky až do té doby, než teda skutečně zemře, ale protože byl velmi silný, tak stačil ještě vlastně to poselství předat. A tohle to vlastně bylo pro toho Jirku důležitý, že tím divadlem vlastně je schopen toto předat a zároveň, že to je podobný, jako, nebo má to jistou souvislost s Shakespeareovým Hamletem, kde vlastně ty herci taky zprostředkovávají nějakou událost, která má usvědčit vraha. Což je vlastně ta chvíle, kdy chce usvědčit Hamlet Claudia z vraždy svého otce. A přestože se tam ten viník skutečně objeví, vstane a řekne, že odchází, že osvětlo ten Claudius, tak se nikdy nepřizná a navždy zůstane vlastně neodsouzený. A toto je vlastně velká paralela. Takže předtím ještě k tomu přidal vlastně ty osobní vklady těch herců, který říkají, jakým způsobem se k divadlu dostali, co pro ně divadlo znamená. Byla to taková jako velká oslava divadla s tímhle s tím dovětkem a my jsme si mysleli, že to bude, že je to za prvý tak aktuální v té druhé části, že to nepřežije dál a tak jako citlivý a soukromý, že to vlastně bude jenom k té jedné příležitosti, že se to odehraje třeba pětkrát. Vlastně to vzniklo v roce 2017. Hrajeme to do dneška a je neuvěřitelný, jak s postupem času jednak ta hra získává, protože vzniklo to velmi narychlo, vy jste vlastně měli texty v ruce, takže toho Jirka využil, že to je vlastně tak dokumentární, že teda se to bude číst. Dneska oni s těma textama hrajou, ale už je vůbec nepotřebujou. A je to ale pořád tím velmi přitažlivý. Ale vlastně se od té doby stalo už tolik aktuálních tragédií nebo příhod, který se vážou přímo k tomu, co na tom jevišti vzniká, že čím víc to hrajeme, tím je to nějak aktuálnější. A ta inscenace zatím jako pořád roste. No, že to je tak jako Skripal, že jo, já nevím, co všechno. A dneska, když to hrajeme dneska, tak je nám až den mráz po zádech, co všechno vlastně už tehdy bylo řečeno a pořád je to stejné. To je pravda. Ty máš nějakou takovou zkušenost s tím, jak se proměňuje inscenace v čase, nebo? Ne, já spíš jako, já se přiznám, že nemám přímo úplně rád takový ty přímo politicky jakoby souvislosti, jo? Že se to hraje, protože já si myslím, že stejně, ať uděláte jakýkoliv divadlo, tak je to stejně nějaký postoj. Uděláte bulvár, je to postoj, uděláte něco, je to taky postoj. Prostě ten člověk tam pořád jako někde je. Podle toho, co dělá, si o něm něco myslíte. To si myslím, že prostě platí. A já se přiznám, že radši prostě vyprávím jakoby o hodně osobních, jakoby intimních osudech, vztazích a tak dále, než přímo o té politice nebo přímo o té... Ale faktem je teda, že lidi to chtějí. No to je zvláštní, že lidi chtějí, možná, že to je nějaký reziduum z toho totáče, že furt chtějí vědět, jak to je. Jo? A oni se nedokážou smířit s tím, že se to musí najít sami. Pořád hledají prostě jakoby nějaký odpovědi z toho jeviště. Což možná není špatný, protože ono třeba,
jak my teď hrajeme, jednou to spustíme, že jo? To jsme taky mysleli jako jednorázovou záležitost. To je aktorka Václava Havla, zítra to spustíme. Jsme udělali k oslavě jako k výročí republiky, že jo? A už to, vždycky to někde hrajeme a ono je to vždycky plný k mému překvapení a tak. Takže ty lidi vlastně jednak možná mají takový taky pocit se přihlásit k něčemu, co je pro ně důležitý, jako co třeba čemu věřej, tak tam jdou a prostě tím dají najevo svůj nějaký občanský postoj. Ale taky mám pocit, že opravdu chtějí možná slyšet nějaký, že z toho jeviště možná zazní nějaký důležitý slovo, co ty lidi nasměruje nějak, jo? Což se obávám, že se nestane. Ale ono to může být ta rezonance nejenom jako sociálně politická, ale i jako vnitřní. A třeba teď si myslím, že za toho covidu mnoho lidí narazilo samo na sebe, nebo v rodině byli uzavřený, tak třeba to rozrezonovalo nějaký témata, nějaký introspekce nebo něčeho. Předtím třeba v 90. letech, no později jako byla třeba období, že všechno, takové ty expanze, že v tomhle smyslu třeba se to mohlo měnit i tak, no, že něco, co bylo aktuální, tak najednou není a opačně. Jako já ještě bych teda k tomu řekla, že to, co říká Mirek, je naprostá pravda a že to, že vzniklo zrovna konkrétně to představení, o kterém jsem mluvila, tak nebyl jakoby záměr od teďka budeme dělat politický divadlo. Jo? To je vlastně taková jako velká jako individualita v tom repertoáru a taky si myslím, že je lepší sdělovat ty jakoby obecnější věci tím, co si o to myslíme dneska, než se vyjadřovat ke konkrétním jako politickým událostem. Oni to stejně ti diváci, myslím, poznají, no, jakým jsou divadle. Určitě to poznají. Podle atmosféry, podle toho, jakože ty lidi znají, jak, do jaký míry jim důvěřují, a hlavně podle toho, co se tam hraje, že jo, a jak se to hraje. To myslím, že podle toho si diváci často vybírají divadlo, kam chodí taky. Přátelé, hodinka nám utekla. Já vyhlásím pauzu, abyste se mohli občerstvit. Připravte si nějaké otázky, co vás třeba ťuklo. Já myslím, že bude konec už. Ještě bude druhá půlka, můžeme ji i zkrátit. Nebudeme se mučit, jo? Ale ta možnost tu je, abychom spolu strávili ještě tu druhou část. Takže osvěžte se a přijďte za 15 minut zpátky. Chcete ještě druhou půlku? Tak jo, tak vyhlašuji pauzu. Ježíš, včera Klára Věčko, jak si řekl, že to rozpoznává ten ještě tak dobře mě tam slyším. Já to skončím. To se strašně omluvila na Radsko. Takovou soutěž, jestli anketu, jestli poznáte starých, to je různě představení, tak tohle to ne, starých to je představení, než přijde. Ale teď už můžeme začít. Tam skočí. To je Karel Tománek, který teda to zdravíme, ten dneska bohužel leží tehdy, v nemocnici. Že tehdy taky nebyl. Tady byl v roli režiséra, když zkoušel inscenaci Dračí doupě, zřejmě. Tady s Mirkem to asi možná u Hamleta, nebo tak nějak. To může být cokoliv. Cokoliv. Tak byste spolu dělali hodně vlastně, že jo, inscenaci. To bylo dobré. Oblomov. Zimní pohádka. Tohle třeba, víte, z čeho by to... Opičené, ano.
To jsou ty žárovky. Normálně. To jsi měli fakt velký žárovky. Prozradíš to už, nebo ne? Jak to bylo? Neřekneš. Neřekneš. Tak jo, nebudem to. No a poté odešli do tmy. Prosím? Že ty žárovky byly nuda v Brně v tom filmu. A vám to ukradl ten. Aha, no to je možné. No, no totiž tahle příhoda je taková ta z těch, co se jako tradujou, že se stalo nějakýmu známýmu a ten říkal, že tak to už jsme to slyšeli i předtím, jakože. Jo. Že no. To někdo zkoušel. Tohle to je ze zkoušky, ale zřejmě Tři sestry bych tak typoval. Určitě. To je jo, tak, zásek, ta takzvaná štábovka. My máme teď takovou tradici, že po premiéře se fotíme všichni jako štábovku. Víte, odkud je tohle? Hany? Racek. Racek, ano. To je taky tam. To je asi ze Tří sester taky, bych řekl, ze zkoušky. Jo. Tohle? No, šílenství. Šílenství z výtahu, no, na konci. Tam tady tohleto, ten ležící tady dole, to jsem já tam. Od krve. Což teda jedna paní bomblela taky. Tohleto je, to asi víte. Ucpaný systém. Tady vidět ještě Hynek v plné síle hmotu. Jako ve smyslu teda o 20 kg plus. A to tohleto, jsou ty sandviče zrovna. Tam. Sandviče reality, ano. Tohle to je teda ze šatny, to je myslím z toho senátu, ne? Jak jsme měli v tom senátu, ve Valštejnský zahradě, taková improvizovaná šatna. Tohle to je, no, schválně. Brian, no dobrý, dobrý. To není moc, ale to je ze zkoušky, to je tam v civilu, to je taky ze zkoušky, ale podle kostýmu, no, to je idiot. To je idiot, ano. Tohle to je zkouška z kouzelné flétny. Viděl někdo kouzelnou flétnu? Jo, jsme tady dělali operu, to vlastně Mirku, to by mě zajímalo, jak jsi na to přišel, protože my z pozice herců, my jsme dostali ty noty, kde byly, místo scénáře textu jsme nejenom dostali noty, jako partituru, jako ty rozturu se panou rejži. Jak jsi přišel na to, že bych dělal operu třeba? Já jsem říkal, že by to mohlo být dobrý. To bylo dobrý, no, takže jsme tady měli dokonce i malý orchestr, čtyři muzikanty a, no, a klavír. To je taky Racek, ano, nožka Veroniky. To jsou taky sendviče. Sendviče, no, Oblomov, no a už to nechám běžet. Tak má někdo nějakou otázku? Uzralo? A vidím ruku, ano. Já bych se chtěla zeptat. Mně přijde, že když jsme se tady bavili o tom, že se mění vlastně v průběhu toho hraní ta inscenace, tak jestli by mě zajímalo, protože už to děláte dlouho, jestli se mění i diváci, protože já jsem učitelka na střední škole a zjistila jsem, že studenti vůbec neumí ten podtext, takový ten šest, takový to, co se má, co se skrývá pod tím textem. Mm-hmm. My jsme třeba si zpívali, stříhali do hola malého chlapečka a oni to vůbec nechápali. Takže by mě zajímalo, jestli ty diváci, kteří teďka přichází do divadla, jestli třeba to, co by tam měli slyšet, a, nebo měli si domyslet, jestli to tam je. Tak co? Já nevím, no. Já myslím, že sem chodí lidi, kteří už trošku vědí, na co jdou nebo na koho jdou. A i ty mladší? A no, já nevím, jestli ty, jak mladší sem chodí nebo... Chodí sem asi mladý, no. Bohužel tady řešíme takzvané krásné starosti, že mnoho lidí se sem nemůže dostat třeba. No. Takže slýchávám, že by rádi přišli i jiní a nedostanou se, no. Ale určitě ten problém, já to vůbec neumím řešit, ale určitě ten problém je, ten posun. My teda máme takovou zkušenost, že jak to divadlo začalo být v úvozovkách slavný, jo, tak si sem začali kupovat lístky i lidi, kteří by sem tak jako nešli moc a očekávají něco jiného, než dostali potom. Jo. Že teda jako se smějou na místech, které třeba vůbec nemají být zábavný, nebo... Ale oni mají potřebu, že teda si to koupili, ty lístky, a že to mohlo být čurilé. Že chtějí vidět ty živý herce a jenom je uvidí a už se smějou. Takovou čtvrtou věc. To je taková, to je, jako, je to myslím si trošku daň těm seriálům, že jo, jako Čtvrtý hvězdě nebo Zkáze Davidského divadla, ale je to prostě tak a vlastně
je v tom i trošičku taková, cítíme možná jako, hele, byl jsem v Davidském divadle, jo? Taková prostě snobská malinko, že poloha, ale myslím, že těch diváků takových moc není. Že? No, že to je, já si dokonce myslím, že se to mění jako případ od případu, že zrovna tak jako oni jdou dolů do té šatny, říkají, dneska to bylo takový, dneska to bylo skvělý, dneska to možná nebylo. Tak i ty diváci jsou na každém tom představení třeba trochu jiný. A přesně to poznáte podle toho, že jsou třeba víc tichá, takže se může nejdřív zdát, ježiš, oni tam asi nejsou snad, nebo nevím, ale oni jsou vnímaví. A vždycky to poznáte, když to představení skončí, jakým vlastně podleskem to odmění, jo? Že jsou pozorní k tomu, co se tam odehrává. A to jsou to přesně případ typický, je v ucpaném systému, kdy vlastně celou dobu je to opravdu velká čurina, furt se tam jako všichni čekají na ty sprostý slova, hele, oni tam jsou a další a to je skvělý. Ale potom nastává chvíle, kdy vlastně tam dochází jakoby k nějakému zvážnění celé té situace, k nějakému dialogu konkrétnímu třeba mezi tím Ivanem, který hraje Boha, a tím vlastně jeho pozemským červem, který hraje Václav Neužil. A tam je, tam dochází prostě k dialogu, který je nesmírně cenný právě z toho, jak vy říkáte, ze spoda zevnitř. A stává se skutečně, že ty lidi se nesmějí ani ve chvíli, kdyby to jako se zdálo být hodně vtipný. Ale a tam jako to je jako bych řekla nějaký zvláštní zpříznění, souznění z toho hlediště a toho jeviště. Ale samozřejmě, že se potom hned druhý den stane, že se prostě řichtají tak, že jim není rozumět těm hercům a že to vlastně vůbec jako jde úplně vlastně mimo ně to sdělení. Ale můžu, jenom to, co vy jste říkala, to je strašně zajímavé, jo? Jako to vnímání ty mladé generace třeba věcí. Jo? Já vždycky jsem tomu hrozně opatrný, protože, a taky jsem naštvaný, jo? Jako ne, že bych nebyl, protože mi to přijde, to snad není možné, aby tohle nevěděli nebo necítili, nebo, ale vždycky si vzpomenu na sebe, jako když jsem třeba byl na JAMU a jak jsem se díval na kolegy, kterým bylo 60, jo. A díval jsem se a říkal se, ty už jsou úplně mimo, jo. Ty jsou úplně starý, ty prostě vůbec jako to nemají nárok, jo. Takováhle, a tak já nevím, já myslím, že to je docela přirozený vývoj. Já tu obavu s váma sdílím taky, jo, jakoby po nějaký takový sploštění nebo takový jednoduchý, protože, ale já už se neumím jakoby vypořádat s tou počítačovou generací, jo, já už to nedokážu vnímat a vím, že to nedokážu, což myslím, že je důležité vědět, že to člověk nedokáže. Jakoby tu jinou komunikaci nebo jiný způsob vnímání reality, prostě berem, já to aspoň beru ze svých, jako myslím, že se tak od 18 moc nezměnil. A že prostě pořád to tak mám, jo. Ale doufám, že mám tolik soudnosti, že prostě nebudu brojit proti mladým, no. To je prostě tak. Víte, co mě by teda zajímalo, a toho my už se nedočkáme, co si tyhle ty dnešní mladí, o kterých se dneska bavíme, že oni už dneska ty mladí, co si oni, až jim bude těch 60, budou myslet o těch svých mladých, jo? Že to bude úplně stejný, jo? Ale... Mě ještě jedna věc jsou, jako vnímá mladá generace, což se muselo nutně posunout přes ty počítače a mobily a všechno. A pak ty jakoby znalosti. Jo. A já, v tom jsem si já uvědomil, já jsem ty Husákovy děti, ročník 70, tak když jsem si uvědomil, že od roku 70 do konce války 25 let, a jak to pro mě byla historie, když se mluvilo na škole o druhé světové válce. A dneska je to 33 let od revoluce. Takže pro tu generaci teďka je to stejná historie, nejli ještě větší, tak, a navíc to nezažili, takže to je všechno z druhé ruky, z třetí ruky, tak je jako přirozený a možná dokonce to dobře, že to je přirozený, že to pro ně je historie, protože žijou víc v tom současném. Ale ještě teda, pardon, teď řeknu takovou historku, v tom, jak se diváci proměňují, tak my to prožíváme i třeba ve smyslu, každý město je jiný.
Že dokonce, jo, máme takovou, zrovna na Karla Tománka zazpomínáme, protože to režíroval, hra Dračí doupě, která byla taková vlastně podivná hra, kdy se něco děje v první půlce, že se někdo dostane do lesa a potkává tam zvláštní lidi a pak se ukáže, že to vlastně večírek. No to napsal William Klimáček, William který Klimáček, to takhle napsal. Vlastně jako večírek a že to vlastně všechno takový jako fejkový, takový nahraný, takový jako odhalení a pak hrajou hru Dračí doupě a vlastně hrajou o život, i když je to stolní hra a podobně. Taková vlastně zvláštní hra. A byli jsme ve Strakonicích, vlastně tehdy naposledy pravděpodobně. Protože tam to byla asi chyba i výběru té produkce, že jsme jeli s takovouhle zvláštní hrou, která nemá to plynutí, vlastně. Jako no, jak vidíme v televizní instalaci. Takže když jsme skončili, tak my tam v tom zákulisí tak šli z té scény. Ten okamžik toho zlomu, kdy se to něco odhalí, kde vždycky byla bouřová reakce, tak tam úplný hrobový ticho, tak jsme si, aha, tady se míjíme asi. A nicméně tam David Novotný, Ivan a já jsme tam postavili a přišel tam takový mladý kluk a jestli se s náma nemůže vyfotit. A tak jo, tak se vyfotíme. A ve chvíli jsme se fotili, tak tam přišla taková silná paní v krimplenu a řekla, vy se fotíte? Jakoby pod textem po tom všem. Vy se fotíte, tak takovou hovadinu jsme tu dlouho neměli. Odkázala, a vlastně to jsem tam byl jenom já, Ivan, a přicházel další a viděl, že to ještě nikdo neslyšel, tak ještě do dveří, takovou hovadinu jsme tu dlouho neměli. Já tím chci jenom říct, že vlastně jsou, třeba víme, že jsou města, které jsou mnohem víc jako, jak se tomu říká, vstřícný. Ne vstřícný, ale konzervativní publikum, jo, pak nebo ve městech, kde je tradice nějakého souboru, divadla, ať už amatérského, nebo to, tak je to publikum jiný, je zvyklý, tak i v tomto, no, v tomto se to třeba liší. No. Musím říct, že třeba strašně rádi jezdíme do Liberce, protože tam je to vždycky jako zaručený, že tam přijdou lidi, kteří jsou naše krev, to je tak nějak... Bude to taky malý divadlo. Je třeba zajímavé, že my v tom ucpaném systému tam je takový, my máme už v prvním dějství je takový test, kdy Ivan říká tam větu, kdybych je neděle a kdybych držel hubu, tak tady máte... Tak dneska sedíte pod mě. Dneska tady sedíte pod mě, jo. A on tam předtím říkal, jo, to je Bůh. Což je takový trošku test na ty diváky. A zajímavý je, že na Jižní Moravě občas i zatleskali. Prostě ty tam tomu rozuměli naprosto. A když jdete na sever Čech, tam ani ťouk. V Ostravě ucpaný systém to bylo opravdu úspěch. Jako tam to bylo, jak se říká, prdel na hrnec, tam ta jaderná mluva, tam to se bylo. Ale hráli jsme třeba i pro, zrovna tu Vraždu krále Gonzaga, dvakrát nebo třikrát pro gymnázium, jako dopoledne. Kteří nás oslovili, že chtěli, na to, chtěli to, i jsme pak měli takovou krátkou besedu. A je pravda teda, že to bylo velmi poučené publikum. Jako, a bylo vidět, že to je i teda dílem těch profesorů, kteří na to připravili, že viděli, na co jdou. A i potom ty otázky. Takže vlastně já bych zase úplně tak nad mladou generací nelámal hůl. Já si myslím, že tam je mnoho lidí, kteří jsou mnohem dál, než jsme my byli, nebo jsme teď. Ještě tady předtím byl náznak otázky. Já jsem se chtěla zeptat na představení Hany, aspoň myslím, že jsem ho tady viděla. Jak vlastně vznikla ta spolupráce s Jatkama? Mm-hmm. Jestli je to o vás nebo o divadle? No to začal, s tím přišli Jatka, teda přišel prostě. Cirkla Putyka, jestli bychom to nechtěli zkusit. A mně to přišel zajímavý nápad, jednak vlastně je to veliký prostor, který tam se člověk krásně vyřádí a je to... Je to jako, a myslím si, že to je taková zvláštním způsobem podivná spojení, které by se nedalo čekat moc, jo? Nebo vlastně mě to lákalo tou nespojitelností vlastně, jo? Protože jako samozřejmě třeba nemůžete čekat, že tady naši herci budou dělat salta, že jo? Ale oni zase těžko jako dokážou hrát něco a bylo to velmi zajímavé. Jako my jsme to skončili teď před několika týdny vlastně Dernierou, vydělalo to na sebe, chodilo na to, bylo to pořád vyprodané. Jsme to hráli v takových blocích a hráli jsme to 5 roků, takže svý diváky si to našlo. Já s tím moc spokojený nejsem, protože to by je takový, jakoby najednou jsem
ve výsledku cítil, že to je jenom, že ten tvar je vlastně kompromis. Mm-hmm. Kompromis, který je daný jejich a naší poetikou. A já jsem pouze hledal styčné body, aby prostě se nezabili naši herci a aby oni co nejméně mluvili, jo. Já to říkám strašně natvrdo, ale asi mi rozumíte, jo? Že to prostě bylo takové jako, že jsme museli tolik ubírat z toho, jak to mělo vypadat, jo, jako. Takže tam je tam hodně takový, bylo tam hodně efektních, dobrých scén. Myslím si, že to i docela herci jako, že to bylo atraktivní pro diváky, po té stránce to splnilo. To je tak asi všechno. Ne? Já myslím teda, že Mirek mluví o tom kompromisu, já tomu rozumím, ale naopak já to zase vnímala v tom smyslu, že se to právě propojilo v tom správném, v té správné míře. Jo? A dokonce, a to je přesně ten případ té inscenace, která vlastně nějakým způsobem se vyvíjí. Ono to taky bylo způsobené tím, že byly mezi tím velké pauzy, jo, protože prostě byly produkčně tam jako se to, a docela je pravda to, že ty naši herci, jakkoliv jsou třeba původně fyzicky vybavený, tak po těch 5 letech už to bylo jako obtížnější. No, já řeknu třeba konkrétní případ, abychom, že třeba Jana Holcová má velký pohybový problémy s krční páteří, jakkoliv je mrštná všechno, tak prostě projevila prozbu, že už vlastně v té závěrečné sérii nemůže hrát, protože jí šlo opravdu o zdraví, takže tam jako, nebo prostě říkala to, jako, ale jako já spíš to beru jako takovou ilustraci toho, že to bylo opravdu, jakože do toho šli všichni hodně naplno a že bych zase řekla, že ten kompromis, o kterém ty mluvíš, byl vybraný jako velmi dobře. Jako, no, že ale to je to kompromis, víš, jakože to prostě... No, jestli to jako... není spíš jako nějaký splynutí, že všichni šli na určitou hranu, to jo, to, a tam to prostě bylo vidět. Ale možná to mělo být udělaný jinak, nebo prostě, nevím, no, já, už je to pryč. Každopádně je to jedna vlastně z inscenací, na který se určitě nezapomene, protože byly ve všech možných ohledech výjimečný. Už jenom tou spoluprací s tím novým cirkusem a vůbec vlastně tou myšlenkou i tím tématem všechno. No nicméně my jsme tady hráli inscenace, který si přímo napsal nebo zdramatizoval. Tak třeba v tomhle smyslu, a to zase možná i zase o té spolupráci s dramaturgem, jako co třeba v tomhletom smyslu rozhoduje, jako napíšu hru, zdramatizuju román, nebo si radši najdu hru, má to nějaký... Tak jako jsou, myslím, že jsou témata, které člověk má pořád v sobě a kterým se vrací. To je můj prokletý Jan Velcel, cestovatel, což já jsem chtěl vždycky dělat, nakonec to režíroval Jirka Havelka, že jo? Jo, jo. A napsal to vlastně. Já jsem, k to mě mrzelo trošku, no ale to... Nevím, jak se to vlastně stalo. To je jedno. A pak jsou třeba věci, které vzniknou úplně náhodou. Jo? Co se, jak mluvíš o těch titulech, tak to třeba byl Brian, že já jsem náhodou jsem uvažoval, že bychom udělali Medvídka Půl. Jo? A Medvídek Půl je naprosto nemilosrdně prostě v licenci Walta Disneyho, a nedávám, prostě nesmíte to dělat. Mě by to hrozně bavilo, kdyby to hráli dospělí. Hollywoodu dospělí herci, konkurenci, tak nám to zakázali. Naprosto vážně by hráli, protože to je nádherná látka. To není jenom pohádka, to je prostě krásná věc. Jako. Ale jako, v tu dobu jsem četl paměti Keith Richardse z Rolling Stones a najednou tam čtu, že prostě Brian Jones, jako její kytarista, který skončil na drogách, v 27 se utopil v nějakém bazénu, že? Takže vlastně žil v usedlosti, kterou vlastnil Alexander Milne, autor Medvídka Půl. Prostě vám stačí takováhle blbost, řeknete, co bychom spojili Rolling Stones a Medvídka Půl? A už se to prostě rozjelo z takovéhohle, jo, jako a vlastně to skýtá spoustu jako zábavných situací nebo a spojení vlastně ty poetiky a ty drogy najednou, že jo? A ten detektivní příběh toho, jestli, protože do dneska není jistý, jestli on spáchal sebevraždu nebo ho někdo utopil, Brian Jones.
Prostě je to takový, a hezky na tom bylo, že si to našlo svý publikum, většinou takový ty starý big beatáky, jo. Takový prostě, tam chodili opravdu faroušci rock and rollu, jedna chodili na Vaška Neužila, který, myslím si, toho Mikea Jaggera zpívá. On byl víc Jagger než Jagger. Ale tak to bylo tak jenom, že takhle jo, třeba to taky byl jeden z případů, jak takový text vznikl. Tam je jedna taková věc, která vlastně vůbec je to opravdu marginálie, ale tam je replika, která je přímo původní citace, to se může, z knihy, kdy ten medvídek, opravdu to si najděte v té knížce, tak to tam je v českém překladu, že bydlel v lese pod cedulí, kde bylo napsáno Novotný. A toho medvídka tady hrál David, který když tohle řekl, tak ty lidi prostě řvali, že si mysleli, že to je ono, a ono to vlastně bylo takhle původně v textu. No a pravda je, že jsme se takhle vyhnuli tomu Disneymu, že jo? Že to byla takováhle adaptace, vlastně jakoby nová hra, která pouze citovala toho medvídka Pooh, a tím jsme se z toho dostali. Já teda jenom ještě řeknu, kdyby vás to zajímalo, jaký jsou velký starosti dramaturga, jako úplně vůbec to nesouvisí s nějakým tvůrčím přetlakem ani procesem, ale to jsou autorský práva. A bohužel se dost často stává, a teď v poslední době se nám to stalo několikrát, že si vyberete látku, která je přesně to, co potřebuje tohle divadlo, ty herci, přesně to, co říkal Mirek. Zadáte to jakoby dotaz, vlastně my si myslíte, že to je informace a že vám přijde zpátky licenční smlouva a zjistíte, že to prostě je zakázaný, protože většinou ty autoři jsou zastupovaný agenturama, ani se to kolikrát nedozvědí oni. Prostě ta agentura to rovnou odpálkuje a dost často se stává, že oni nechtějí prostě dát tu licenci dřív nějakému divadlu, než z toho vznikne nějaká audiovizuální podoba, to znamená film nebo něco takového. Což je teda v současné době velký trend. A nikdo vlastně nikoho ani nenapadne, že když vznikne adaptace románu, že je to hotová divadelní hra, která zůstane jako materiál pro další použití a že ten autor vlastně bude mnohem jako na tom líp, když teda se mu to odehraje několikrát v různých prostředích, v různých divadlech, než když to prostě prodá ty práva té filmové společnosti a kolikrát se stane, že z toho skutečně film vznikne, který totálně zapadne, nevydělá si na sebe, ale už s tím prostě nejde nic dalšího dělat. A to samozřejmě my jako malý divadlo o 120 místech nemůžeme velkým společnostem vysvětlovat, ale je to pro tu dramaturgii toho divadla jako vlastně velký problém. A musím říct, že jsme měli strašný úsilí, aby vůbec mohl vzniknout ucpaný systém. A tam teda si musím zase říct, že hodně nám pomohla ta agentura, která nás jakoby neustále podporovala nebo respektive zastupovala v tom věčném jednání a že potom, když to Irvin Welsh, autor té předlohy, tady viděl, tak prohlásil, že to je jedna z pěti nejlepších dramatizací nebo převodů jeho díla, jaký kdy jako vznikly, takže to jsme byli opravdu rádi. A tam jsme se trošku... Byli zklamaný, že pět. No, že pět, ale na kterým jsme místě, jo? Jako myslím, že jsme první a nechtěl nás trošku. Ale byl... A nicméně to řekně, teď vlastně taky čekáme na rozhodnutí o právě. No a teď prostě čekáme na rozhodnutí o... A teď nikdy to nekončí prostě, protože tahle ta situace nastala ve chvíli, kdy jsme to měli rozeskoušený a mně prostě přišla taková ta strohá odpověď. Bohužel majitelé autorských práv nepovolují adaptaci jinou než už existující, vyberte si proto jiný titul. Tak teď jsem byla přepostavená, protože to musím nejdřív říct Mirkovi. To bylo první, co mě teda opravdu jsem si říkala, tak co teď budeme dělat? A pak teda jsme jako řekli, dobře, tak my uděláme adaptaci filmového scénáře, který už skutečně vzniknul, ale tam byly jenom tři povídky. A my jsme jich chtěli šest a tak jsme různě a oni dobře, tak jako, no a který teda konkrétně ty povídky si vyberete? No nakonec jsme vlastně furt tak kličkovali, až přišla odpověď,
prosím vás, napište, co chcete a my to teda schválíme. Takže to jako bylo. Tak jsme se s nima jako, no a teď to vlastně se hrálo, už jsme tyhle ty potíže neměli a teď to vlastně končí a máme v plánu vlastně tu derniéru, protože přece jenom spousta lidí si najednou uvědomila, že by to ještě chtěli vidět, streamovat. A na to musíte mít speciálně povolený autorský práva. A my už 2 měsíce zase čekáme, jak se ta agentura vyjádří, jestli nám to povolí. A nemůžeme se ani hnout z místa. Chceme u té takový info, doufejme, že to klapne. V dubnu, pokud to klapne, tak bychom udělali stream do kin. Jako ne na počítač domů, ale opravdu do kin. Takový ten předderniérovský večer, teď a tady, ucpaný systém. A pokud se to podaří, tak opravdu který kino se k tomu připojí, tak to bude moc vysílat. Takže opravdu každý divák, kdo se sem nedostal, tak bude mít možnost v dubnu to vidět. V úvozovkách naživo, teda přes plátno. Tak je to na dobrý cestě. Tak snad to klapne. Má někdo nějakou otázku? Tam vidím ruku, ano. Mohl bych se zeptat, kde nejradši provádíte čtení zkoušky? V baru. No. Ne, tomu říkáme bar dole, kde chodí diváci během představení a tam děláme třeba čtené zkoušky, nebo na jevišti se děláme taky. Tam je, baru je denní světlo, pokud je nás víc, tak na jevišti. Ta zahajovačka většinou teď bývá na jevišti, protože tam přijdou vlastně všichni z divadla si to poslechnout, aby věděli, a pak už je to v tom baru. No, vlastně to je takový docela dobrý zvyk, který, že na tu první čtenou se přijdou podívat všichni, včetně techniky nebo produkce, pokud je to teda už napsaná hra, aby věděli, co budeme zkoušet a vlastně mohli se pak třeba zapojit, ať už scháním sponzora cíleně na to, nebo i ta technika, že vlastně tak vzájemně se podporujeme v tom, aby každý byl součást toho týmu a byl spolutvůrce té inscenace. Vy jste se taky tam ptal. Já jsem chtěl zeptat asi otázka na všechny tři. Nejoblíbenější inscenace a proč? Já teda se přiznám, že já úplně nesnáším otázky typu naše nejmilejší kniha, nejmilejší film a nejmilejší scénář. To opravdu, neodpovím. No tak nějak, tak řekněme oblíbená, ne? Oblíbená. Tady ti, když tak můžu jako napovědět, máš soupis svých inscenací, který jsi tady vytvořil jako režisér, tedy jo. Tak jestli, co ti tam z toho ťukne, na co dá třeba vzpomínat? To sedí všechno. Všechno ti sedí. Ne, to já taky neřeknu. No ne, tak to ne, já to taky nemám na to nej, protože to je jako nejlepší, ale tak jako na kterou třeba, berme to, že to není reprezentativní vzorek, že to je ta jediná, ale třeba když se takhle ťukne, ne? Mně se, já obecně mám rád takový ty úplně ty první inscenace, které jsme dělali, na které nikdo nechodil, jo. Takový to, že jsme opravdu tady čekali, že jestli přijde kolik přijde lidi a jestli budeme rád na začátku, že to bylo dobrodružné, jsme koukali opravdu 40 lidí, jo. Tak jsme hráli. Takže to byly takový ty, ale to je možná člověk sentimentální, že to bylo poprvé a takhle, ale my jsme dokonce hráli pohádky, 12 měsíčků jsme hráli, že jo. To bylo strašný, no. A tak já bych se tě, Mirku, zeptal na dvě inscenace, jo? Na Oblomova a Muže bez minulosti, což mi přijde každá něčím zajímavá. Ten Oblomov tou adaptací, která vlastně byla, bych řekl, velmi objevná. My jsme to pak hráli v Moskem chatu a tam to nazvali, že to je teda krasivý teatr a absurdní teatr. Skoro okolností den předtím jsme se mohli podívat na Oblomova jejich, jako, a tam to hráli opravdu, jak je to v té knize. Ten tlející Oblomov, ale ty jsi to posunul, jak tě tohle to třeba napadlo, nebo jak na to vzpomínáš? Já nevím, jak to, mě prostě ten, já jsem nechtěl, aby byl takový línej Rus, jo, jako ten Oblomov, jak se to vždycky dělá, že prostě on opravdu je línej a tak. Mě zajímalo, že to je životní postoj prostě, jo, neubližovat prostě a teď se to střetal, Martin hrál toho Štolce, což byl takový aktivní uvozovka kapitalista prostě a mezi nima jedna ženská, že? No, tak to je vždycky dobrodružný, jako když takovýhle, jo, a vlastně na tom to bylo postavené nějak a ono to docela fungovalo, myslím si, i v rámci těch 90. let, mám pocit, že to docela tak jako
rezonovalo s tím, že každý se snažil nějak prorazit a byli lidi aktivně o něco usilovali. A tam byl najednou ten Oblomov, který prostě jako nechtěl jenom ubližovat. No. Tak to bylo hodně téma, které mě zajímalo. No. A zajímavé je teda, když se to vezmu z druhé strany z toho souboru, že to zkoušení bylo taky opravdu jakoby easy, žádný, jo, že to vlastně tak po klidu, bez nějakých turbulencí, vlastně bylo najednou dost času a vzniklo něco, co pak jako, taky jsi to tak cítil z druhé strany, že to bylo, že jsem... Já myslím, že už vlastně, jako to bylo trošku napsané, že a už jsme se trochu znali a že už to zkoušení vlastně, včetně toho humoru, který že jo, ještě tam byl Jirka Macháček, který se taky pěkně vyřádil v tom, že vlastně tam se trošku formulovala i ta poetika toho divadla, že jo, taková vlastně docela vážný téma, který je nahlížený spíš jakoby jako lehkou rukou, nebo jo, že to není tak jako zatěžkaný a přitom to zůstává vážný, zůstává to prostě podstatný nějakým způsobem. Tak to možná na tom bylo zajímavé, no. Vlastně ta volba toho Oblomova, že takhle chceš to prostě. A to byly hezký představení, opravdu, jako, že to bylo. A ten muž bez minulosti, když se na něj ptáš, tak to je taky vlastně osobní záležitost, že mám rád Kaurismäkiho a ty jeho filmy. A vlastně je to taky hodně intimní záležitost, vztahová dvou lidí, ztráta identity, ztráta paměti, že jo, a nalézání paměti. To jsou strašně, jakoby, pro mě osobně třeba důležité věci najít, hledání vlastní osoby, vlastní jakoby nějaký podoby existence, no. Tak to jsou asi možná, že to je na tom zajímavé, že to jsou hodně osobní témata. Jo, jo. Já teda myslím, když ty jsi mluvil o tom, že Oblomova jsme hráli v MCHATu za přítomnosti Olega Tabakova, který toho Oblomova hrál v tom Michalkovově filmu, že tak jsme si taky troufli do Finska. Zahrát může bez minulosti. To bylo dobrý, jo. A tam došlo k... Tak jako kdyby Finové sem přihrál Hrabala třeba. No, nebo Cimrmana třeba, jo. My jsme byli strašlivě nervózní prostě, protože já jsem tam pracoval a trošku se mi zná ty Finy. Já jsem tam režíroval a to bylo v... Kde to bylo? To bylo v Tampere. Tampere, na festivalu. Teď očekávání, protože ten jejich Hrabal, ten Kaurismäki, že a teď Češi to přijeli rád tam. Tak jsme to hráli a to hlediště bylo tak jako občas takový. Takže se říkají, to bude průšvěti, to budou kritiky. Jo. A to si chtěla říct. No. A druhý den bylo v novinách napsáno, Češi rozparádili finské publiky. Šel po tomhle tom, kdy tam všichni seděli v té šatně, jako... Jsme byli zhroucený prostě. Jsme to udělali a on říká, já jsem ještě v životě neviděl takhle rozparádění. To byl vlastně takový muzikál po Finsku, jako, že jo? Takový zpomalený muzikál. Ale vlastně ještě, co se týká těch adaptací, to je taky zajímavý. Ono se řekne, vezmeš knížku, román a uděláš z toho divadelní hru. To není jen tak, ne? Jako jak přijít na ten klíč. Jo, to je vlastně i pro toho dramaturga výzva. Jako, jak to, přece nej, to se nedá jen tak přepsat, jenom dialogy. No to určitě ne, ale ono je ještě mnohem horší. Promiň, že trošku odbíhám od toho. Přijít na tu čtenou zkoušku a říct těm hercům, že nemáme nic. Což se nám teda jako jako dost už několikrát stalo. A vlastně... To je krásná ta příhoda přece s černou dírou, že jo? No jo, ano. To přece mělo být to úplně jiný. No Jirka Havelka, že jo, který... To tenkrát byl nějaký sedlák. Posedlák, no. No, jo, to byl sedlák. Sedlák, no, který prostě odmítal opustit statek a odmítal to prodat kvůli dálnici nebo něčemu takovému. Nějaký už, hliníkárně. Nebo hliníkárně, prostě. A bylo to na Vysočině a Jirka je z Vysočiny, tak ten... A bylo to hodně v novinách a bylo to prostě z toho sedláka se stal docela taková jako mediální hvězda a on o tom chtěl napsat vlastně hru. Tak se soubor sešel a začali o tom mluvit jako... 10 lidí, že jo. A první den, druhý den. Pak jsme jeli Kirkovi na chalupu. Jeli Kirkovi na chalupu, že to vymyslejí tam, jak to bude, že to napíšou a takhle.
A čas běžel, běžel a asi po týdnu řekl, že to je celý kravina. Ale to ještě bylo tak, že tam u toho Jirky na té chalupě 3 dny se mluvilo o divadle jako takovým, o tom přístupu a co bychom chtěli. A pak jeden z těch dnů bylo, jak to řekneme Mirkovi, co budeme dělat. No a skončilo to tak, že prostě najednou téma Černá díra a mizení a v realitě, že jo, jako... No ale ještě musíš říct, že ty si k tomu dal, no, vlastně řekl, dobře, já vám dávám ještě 14 no, dní a pak a máte... Tak protože to musela být premiéra, že jo, no, takže a to tím trošku se mi tak jako vytočil a potom už přišli s tou Černou dírou, pak to bylo krásné představení, no. No. Takže to byla takový to extrém, jo? Není to nikdy takhle jako... A tam teda v Černý díře pozice dramaturga spočívala zejména v tom zápisu. Protože já si nevím, jestli jste to někdo z vás viděli, to byla vlastně na principu takového jako časové spirály, že na banální situaci, příhoda na pumpě, přijedou různý jako lidi a něco se tam odehraje, ale vlastně to není žádná dramatická situace, rozejdou se. A potom začíná jakoby ta časová spirála v tom, že se začíná s tím časem se hlavně hodně pracuje, že se vlastně začínají ty podstavy vzájemně potkávat sám se sebou, nebo že se začínají měnit a takováhle jako úplně, že kdo to vlastně neviděl od začátku a přišel třeba v půlce představení, tak byl úplně zmatený. Ale právě tohle bylo potřeba jako zaznamenat, aby bylo zítra vědět, jak to bylo včera. A já, kdybych vám to ukázala, to jsou prostě jaký ty odbočky, ty kličky a tak dále. A pak z toho když vidíte ten text, který z toho pak vznikl asi na 15 stránek, tak si myslím, že tohle už si nikdo v Europontu nepůjčí, jako že by to znova zahrál, to asi nebude. Ale je pravda, že tohle vzniklo z absolutní nuly. A No, třeba i zásek, nebo zásek. Ale myslím si, že je dobrý, že ten princip ty nabídky ze strany herců vždycky vůči tomu režisérovi je, že to je podstatný, protože třeba i Petr Zelenka s tím počítá, že má třeba nahozenou nebo lehce napsanou nějakou scénu a pak třeba hercům řekne, aby improvizovali a oni prostě improvizují a on si to zapíše a druhý den přijde a má to napsaný znovu, že jo, jinak to byl běžný postup. Teď má Petr za svou 5. inscenaci v divadle 50, jsme to odpremiérovali minulý týden. Nahledě k tomu, že ta improvizace tady se dělala inscenace, která byla čistě Sekec Mazec, byla čistě improvizovaná inscenace, kde vůbec nic nebylo skutečně. Tam se stala taky moc pěkná za... Jarda Dušek taky... to dělal. Jarda Dušek, no. Moc pěkná situace, že se jel na zájezd do Nitry na festival divadelní, jo. A to hrálo 6 herců, mezi nimi Klára Melišková a další improvizátoři. A začalo to tím, že seděli všichni na židlích takhle a teď nějaký podnět tam prostě hudba, hudba tam byla, no, že většinou a na tu hudbu začali něco dělat, říkat, hejbat se, nikdo nevěděl co. Ten druhý na to navázal, totální improvizace. A tak se stalo v té Nitře, že Klára prostě slyšela hudbu, tak prostě začala se nějak zvedat a začala prostě něco tak jako... A David Novotný vedle říká, to je znělka festivalu. Ještě byla opona dole snad, ne? To vůbec ještě nebyl. Takže to skončilo. Ano, ale u toho představení to bylo taky hodně napínavý, protože tady vlastně ten Jarda Dušek původně začal s tím, že bude dělat 4 dohody. A s nima to tak jako probíral a pak vlastně jim dal tu možnost jakoby toho, ty improvizace na zahřátí takzvaně a začaly z toho vznikat neuvěřitelné situace. Až on teda vlastně přišel s tím, že by bylo lepší, kdyby jim dal tu volnost a tak dále. Ale když se to třeba hrálo, já nevím, 2x za sebou, tak by vždycky byl problém, aby oni v sobě našli zase ještě tu inspiraci. A opravdu se nám třeba stalo, že jsme takhle přijeli do Žiliny na festival a tam nevzniklo vůbec nic. A oni byli strašně hodní ty diváci, protože tam, oni už jako vůbec nevěděli, co mají dělat. A já si pamatuju, že tam vzadu, protože bylo velký divadlo, že měli orchestr.
a že ta Táňa Wilhelma už ze zoufalství začala přinášet ty stolky, na ty, teda ty stojánky na ty noty a tak to tam jako rozvěšovali a všichni čekali, co jako tím nastane. David Novotný, který úplně jako už říkal, já jsem byl úplně vyřízený hrůzou, že mě nenapadá nic, tak jsem takhle jako ze zákulisí dělal oheň. A do toho tam běhala ta Táňa s těma stojánkama a teď všichni říkají, tak ona to teďka rozestaví a bude to. A pak najednou prostě viděl ten Alan Vitouš, který spouštěl tu muziku, že tady už prostě nevznikne nic. Tak tam to da. A konec. A teď oni se klaně, teď ty nevěřili. A pak jsme jako jim říkali, my jsme byli včera ve Zlíně na festivalu. A tam se si vystříleli asi nějaký tyhle. Ale oni to vzali jako, že ano, to je proces, prostě nedá se měnit, že do toho šli poctivě, to nebylo žádný na vás, tady mě vykašleme vůbec. A to teda, to, na to, když se někoho z nich zeptáte, všichni si to pamatujou. Já teď úplně střihnu, Mirku, já se zeptám, tak mluvili jsme o tom, jak jsi sem přišel, říkali jsme 18 sezon, 17 představení, spousta zážitků, všeho. Proč jsi to ukončil? Proč jsi odešel z té funkce? No já to bylo docela takový, já už jsme tam to možná narazili u těch šedesátnicích a teď pohled zpět, jako je bylo 60 a ta představa, protože ten grant byl čtyřletý toho divadla, co měl dostat, tak ta představa, že budu 4 roky ještě, vlastně mi přišla hodně, no, tak jako, tak to myslím si, že to, ale že to bylo dobře, že jsem, já bych to vydržel možná ty 4 roky, ale vydržel, no. Už jsem nechtěl. Já jsem tak jako šéfoval, že jo, tak dost často a už nějak jsem chtěl být trochu línej, nebo tak. Má někdo nějakou otázku? Tak ano? Já se zeptám, co se teďko plánuje? Máte nějakou vizi, co teďko v budoucnosti byste chtěli dělat? To myslíte jako na Mirka nebo na divadlo nebo jako? Spíš jsem myslela na paní Evu. No, to je další černá mora dramaturga v tomhle divadle, protože my jsme vysloveně pověstní tím, že ty plány sdělujeme úplně na poslední chvíli. Naplánovaný to máme dávno dopředu, ale já bych asi možná, já to nechám na Martinovi, ať řeknu. Ne, ty jsi žilost, to je problém. Ne, tak já to řeknu, tak to, co zatím je jistý. Ano, tak teďka máme za sebou premiéru Petra Zelenky 50 a máme velkou radost z toho, že se to setkalo s velkým jako ohlasem i u té odborné kritiky, u které bychom to vůbec nečekali už. A tak to jsme rádi, že to takhle je přijatý. A teďka by měl v únoru začít, nebo začne určitě v únoru zkoušet David Ondříček, který u nás taky už jednou inscenoval svoji inscenaci 39 stupňů. A vlastně si dlouho už říkáme, že by se mohl vrátit a nějak to časově nevycházelo až teď, že vlastně už to bylo jako v plánu dřív. Co to bude, vám taky neřekneme, ale bude to určitě autorská věc a mělo by to být s nějakou výraznější hudební složkou. No, tak bych to mi kulantně říct. Ale je to vlastně, když Mirek mluvil o tom, jak vlastně vytvářeli ten plán směrem i ven, i dovnitř do toho souboru, tak vlastně, když jsem koukal na tu historii, tak my jsme v těch sezónách 97 až třeba těch 10 let dělali i 3-4 inscenace ročně. Poměrně hodně vlastně, právě i z těch důvodů, aby si herci zahráli. A teď jsme to divadlo trošku v jiné situaci, jak všichni mají i ty práce hodně okolo, jsme starší a tak, anebo že i ty inscenace hrajeme dlouho, že to je těžké se toho zbavovat, tak děláme jenom 2 inscenace ročně. Z těch všech možných důvodů a o to je těžší vybrat co. Vlastně no, tak. Takže, ale ten model, že osvojíme třeba většinou tvůrce, režiséra a s ním pak řešíme co a je to tak, se to tak dynamicky valí podle situace, ať už ve společnosti nebo v souboru, tak trochu někdy i kdo může, ale což nerad říkám, ale tak to tak vzniká opravdu za pochodu. No. A je to sudoku skutečně.
to asi, že asi... málo her, tak je problém obsadit herce, že nemají, nemají no právě, no, tak... Někdy může mít problém, že si nezahraje, protože je málo nových her. No, tak... Protože ty herce, aby jako nebyly naštvaní, že... No, tak takový to jsou, to bych teď mohl tady mluvit dlouho, ale tak když řeknu třeba jednu myšlenku, že taky nás plus minus 16, tak v každý hře, když bude plus minus 8 lidí, tak se tak, tak prostřídáme. Není možný, aby herec hrál všem, na druhou stranu by toho měl málo, takže to je takový jako koloběh, do toho vznikají různý třeba i záskoky, alternace z různých důvodů, takže se to tak jako různě doplňuje. No, někdo přijde, někdo odejde. Je to takový dynamický systém, zdánlivý, a což je pěkný, že nás lidi vnímají, jako že ten soubor je stálej, ale ne, všechno je v pohybu, všechno se neustále proměňuje. Ještě vlastně tady v tom divadle tím, že se zkouší nové inscenace, je takový jako luxus toho zkoušení, který probíhá, řekla bych, po něco díl než v těch divadlech, kde mají třeba 6 premiér za rok. Oni se teda překrývají a mají dvojáky, ale taková jako standardní dílka zkoušení je 6 týdnů. A to tady nikdy takhle krátce se neskoušelo. Většinou se to okolo těch 2 měsíců a půl a někdy až 3 měsíce. A pak jsou třeba inscenace, které se začnou zkoušet, pak přijde covid a mají premiéru za 2 roky. Jo? Že to je... Že to je samozřejmě nepřirozený, ale že oni jako by tu, ta práce při té inscenaci pro ty herce je velmi intenzivní, jako delší čas, a bych řekla, oni tady dávají do toho velký vklady. Tak si myslím, že i pro ně je potom jako komfortnější, když to další zkušební období nejsou obsazený, protože hrajou hodně a je to, jako mají příležitosti i jiný, no, tak. Tak proto vlastně je to... Myslím si, že jako může se i stát, že některý herci hrajou ve všem, nebo je, najednou se to stane, a to je potom zase pro to divadlo strašně napínavý, protože když vám jeden ten herec, který hraje ve všem, onemocní, tak vlastně nemáte co proti tomu nasadit, aby diváci nemuseli být poslaný domů. To se bohužel někdy stane. Já bych byl rád ještě, Mirku, kdyby si zazpomínal, nebo Karel tu nesedí s náma, ale vlastně o té spolupráci, co jste měli vy dva s Karlem, protože jste udělali hodně, hodně titulů spolu. On byl dokonce i několikrát autorem přímo toho textu, tak jak třeba jste spolu spolupracovali, nebo jak jste vedli ty debaty o tom, co, tak dělali jste i klasiku jako Hamleta třeba, jo, nebo Idiota. No, no, já myslím, že to bylo takový, že jsme měli hodně tak jakoby společných témat, které nás zajímaly oba. Ne vždycky vlastně jsme si rozuměli, což na tom bylo taky zajímavé. Že vlastně, že třeba ta shoda nebyla okamžitá, nebo někdy třeba převážel Karlův názor, já jsem to musel, no bylo to někdy i docela dramaticky, ale myslím si, že třeba k prospěchu věci, což nedovedu dneska úplně posoudit, jako jestli jo nebo ne, ale myslím, že to byly docela vždycky vyhraněné věci, které vlastně měly nějaký názor, nebo takže to byla taková jako velmi, řekl bych, intenzivní, ale autorská hlavně věc, no. Jako spolupráce, takhle. Prosím. Jestli můžu se zeptat v rámci teda těch 30 let, tak jaké vlastně pocity vás motivovaly tenkrát dělat divadlo? A jestli se to za tu dobu nějak měnilo? Víte co, já to mám vlastně pořád spojený s nějakým takovým mejdanem. Takový, co člověk zažil na gymnáziu, jako takový pocit toho, že byl v partě lidí, kteří něco dělali a bavilo je to. Jo. Jako takový, tenkrát to samozřejmě bylo jiný, ale já myslím, že to byl takový ten základní důvod, teda pro mě aspoň, proč jsem si to divadlo takhle představoval, že by mohlo být i pro diváky. Jo. Takové jako společné sdílení, zábavný, a když se přitom ještě řekne něco, tak jako třeba navážno trochu, tak to není na škodu. Tak to mě tak jako provázelo úplně základně. Já zjišťuju, že se k tomu pořád vracím, protože já si myslím, že nejčistší divadlo dělají ochotníci. Jo? Že to je opravdu jakoby pro radost a pro potěšení, a že potkám sousedy a takhle.
protože všecko ostatní, jakmile se stanete profesionálem, tak najednou je člověk tak jakoby musí respektovat něco, musí prostě odvádět výkony, musí prostě být pokud možno v té konkurenci úspěšný nebo s jistou zodpovědností. Jo? A už se na vás taky jako trošku nějak jinak koukají ty lidi, ale když jste ochotník, nádhera. Ochotný. No. Tak jako to je můj takový jako život a běh a jenom to chci doplnit, že s kamarádem Lubošem Smékalem zakládáme v Olomouci ochotnický spolek. Tak jako to je myslím si takový oblouk, který jsem opsal za tu dobu, ale vlastně myslím si, že taková ta prostě ta prvotní radost z tohoto dělat s někým dohromady a bavit někoho druhého, že to je takový základ toho, no. Já jsem neměl žádný jako veliký jako myšlenky, že obrazoborecky nebo velikých výpovědí a takhle. To se možná časem dostavilo samo, ale jinak to bylo takhle jednoduché. Jak to máš ty, Eva? No proč já jsem jako, s čím jsem sem šla před 30 lety a jak to mám teď, nebo takhle jste to myslel? Ne, jako vůbec, já jsem jako vlastně pro mě to divadlo taková jako magická věc, která vlastně, já to ani neumím, možná budu koktat, ale je to, já mám v tom divadle jako je pro mě nejdůležitější to, že se tam odehraje něco, co já vůbec neumím pojmenovat, jo, a je to, že to je taková jako jiná dimenze, že se vlastně koukám na něco, čemu absolutně věřím, ale přitom vím, že to je hra. Já nevím, ono to je strašně banální, co teď říkám, jo, ale já vždycky, když jako se někdo ptá, proč mám něco nebo někoho ráda, tak pro mě jako úplně nejvíc je, že když se mě někdo ptá, proč někoho miluju, tak já to vůbec neumím říct. Já umím říct, co mě na něm hrozně štve. To je špatně, prostě já tady si dávám ten kartáček, tady já tohle a hodně, dáme to, ale proč někoho milujete, nedokážete říct. Jakmile něco přesnýma slovama pojmenujete, ztrácí to pro mě, jakoby tu, je to prostě o mě o level níž. Jakmile to zůstává někde ve vás vevnitř a víte, že to je ono, a neumíte to pojmenovat, tak je to mnohem jakoby vyšší kvality pro mě, než to, co přesně nazvete těma slovami. A já ještě řeknu jednu věc. Já jsem sem přišla, když mě bylo 31, takže už teďka víte, kolik. Ale předtím jsem byla krátce asi 2 sezóny nakladně v divadle, pak jsem tady 5 let nebyla a pak jsem se vrátila. A vlastně jsem, když to tak řeknu, za celý svůj jakoby produktivní život nezažila atmosféru v jiném divadle než v tomhle. A přesto vím, že od jiných kolegů a vůbec tak, jako co se říká, že to, co jsme tady zažívali a zažíváme a doufám, že ještě budeme, je něco naprosto výjimečného. To, že jsme tady vlastně všichni společně, ale zároveň si jeden druhýho vážíme a zároveň máme i to povědomí, že někdo je nějaká autorita, někdo třeba menší, ale přitom zase, jakože vlastně pořád posloucháme jeden druhýho. A vždycky tady panovalo to, že se tady jako lidi navzájem říkali věci, které třeba pro někoho nebyly příjemné, že naopak, že tady mezi náma nebo mezi tím souborem je velká dávka toho nekorektního černého humoru, který taky nikdo nechápe. Já jsem vlastně si to dlouho jako jenom tak v sobě měla, jako že jsem o tom věděla a nedávno vlastně mě inspiroval jeden náš kolega, teď ho nechci jmenovat, který přišel z jiného divadla a řekl, když jsme se ho uprostřed nějaký debaty ptali na jeho konkrétní názor, který říkal, já na to vůbec nejsem zvyklý. Prostě mě se nikdy nikdo vlastně na můj názor jiný, než který se týkal té konkrétní role, neptal. A vždycky jsem prostě dostal nějaký jako pokyn, tak jsem ho plnil, pokud se mi nelíbil, tak jsem pak nakonec se rozhodl, že odejdu. Ale že vlastně tohle to je tady taková vzácnost, který my si myslím, bychom si pořád měli vážit a mě to prostě nějak pořád za to stojí, i když já jsem tady nechala jako hodně kýblů s nervama, to musím říct, tak pořád si neumím představit, že by to bylo jinak. Ještě někdo se chce něco zeptat? Náš čas se krátí pomalu, ale jistě. Já myslím,
možná vrátil těm inscenacím, že třeba vybíráte nebo zkoušíte, padlo tady, že to třeba musí být zajímavé pro sbor a podobně, jako si třeba hledáte nějaké hlubší myšlenky, které právě třeba chcete předat divákům, které nejsou vidět na první pohled. Jestli chceš předávat nějaký hlubší myšlenky. Já myslím, že ono to tak jako prostě přirozeně jak vždycky vyplyne, že to vždycky to o něčem musí být, ta inscenace. No. Ale ne, že by to bylo před závorkou, že bychom si řekli, že prostě teď budeme vážně, nebo teď chceme vážně. Je to třeba, já nevím, nemám názor. No, já myslím, teď já navážu na to, že nemáme jako dopředu, to je právě ta vzácnost, jako bych řekla, celého tady toho společenství, že taky jsou na sebe tak jako napojený a že vždycky to nějak právě vyplyne z té vzájemné spolupráce. A řekla bych ještě jednu věc, že tady, a vy určitě jste tady u nás viděli nejméně jedno představení všichni, takže vlastně víte, že obrovskou sílu má v našem divadle ten humor. Jehož prostřednictvím můžete sdělit mnohem vážnější věci, než kdybyste hráli nějakou srdcervnou tragédii bez zatěžkanou hlavou. A ten humor tady byl vždycky na té hraně té korektnosti a myslím si, že kéž by to takhle bylo pořád, protože je očistný. Ono to slovo vážně, nebo vážná věc, je taky zvláštně dvojlomný, že vlastně buď to může být vážný ve smyslu, že jsem jako zamyšlený, jako až jako patetický, že to je vážný, z toho se nedělá sranda, a nebo to může být vážný ve smyslu jako opravdově, já to skutečně tak myslím, ano. Já si zatím stojím. A v tomhle tom se to vlastně najednou nevylučuje, že to vážný, to opravdový, to niterný téma lze předat i jako s humorem nebo vtipem, nebo schozením dokonce, a v tom to asi je pěkný. Můžu ještě dotaz vlastně, jak vlastně mluvíte o tom divadle, že jste vlastně taková jedna velká rodina, že se vlastně navzájem rozumíte, stalo se třeba, že mě nějaký herec zájem hrát divadle a prostě se jsem třeba nehodil? Nebo že to se jako vlastně ani nestává, protože spíš přitahujete naopak ty lidi, kteří naopak mají pocit, že se patří? Ono je trošku pravidlem vždycky tady, že pokud se někdo, jako máme my o něj zájem, protože já si pamatuju, že ještě byly doby, kdy si herci psali do divadel, že si psali o angažmá, nebo to je, tak já jsem měl plný šuplík takových jako dopisů, jako že by chtěli u nás to, ale vzhledem tomu, že nás tenkrát bylo 12 nebo 13, teď už je víc herců, že jako souboru, tak vlastně to místo nějak nebylo. A pokud bylo, pokud jsme se rozhodli třeba, že to místo by bylo a byly na ní peníze na toho herce, tak vlastně minimálně tady musel jednou hrát, než dostal angažma. Nebo jednou zkoušet, že jo, jako takový. No a to se ukázalo, že jo. Prošel s děsivým tunelem Mejdanu, jako v začátcích, a musel hodně vydržet, než musel obstát po všech stránkách, musel snést, že není brán vážně určitou dobu, že jo, a musel se trošku otužit taky. A to bylo v začátcích, teď už to jsou hodně takový lidi. ale bylo to takhle jako náročné docela. No. Ono je to asi pořád, teď je to jiný v tom, že tehdy jsme byli všichni mladší, to divadlo bylo neznámý, teď už třeba pro někoho jsme na nějakým piedestalu, takže asi pro ty lidi těžší sem jakoby vstoupit a být sami sebou. Ale je to oboustranný, no, jako ta chemie je složitá věc a rozhodně se stalo, že tady někdo třeba zkoušel takto, hrál třeba sezonu dvě, zase odešel, nebo někdo tu byl i další dobu a zjistil, že potřebuje se, jaksi, no. Jenom jedna zajímavá věc byla, že jak odsud lidi odcházeli, jo, že já jsem nedal jedinou výpověď, teda, že ty lidi odešli sami. Jo, jako kdyby tušili nebo věděli, že je něco špatně a že třeba jako nestačí, nebo že, a to se stalo v mnoha případech,
jakoby zvlášť, teda myslím si s tím mým původním ročníkem, což já jsem trošku věděl, že nebudou stačit všichni. Ale i tak jako, že prostě a bez konfliktu, jo, bez nějakých výčitek, myslím si, že nenastal nějaký, že jako... No a zajímavý bylo, že velká většina z nich jako opravdu odešli úplně od divadla, nebo že šli dělat to úplně jako, že nešli do jiného angažma. Myslím si z toho původního ročníku. Z toho původního ročníku, jo, že jinak, vlastně šli jako... Ale možná bychom se měli vyslechnout je, jak to prožíváme, ale nicméně myslím, že to je naprosto přirozený, že nic není statický, jako zabetonovaný, že se opravdu mění, no, na obě strany, protože i být součást, nebo když to vezmu za sebe, já jsem vlastně tehdy z toho Národního odcházel, že jsem chtěl být spolutvůrce něčeho a to být spolutvůrce na jednu stranu je dobrý, že nejsem jenom kolečko v systému, který může být snadno nahraditelný, ale zase to je i nějaký závazek nebo odpovědnost, dokonce omezení. A to vlastně ta doba se i posunula. Ten tlak toho těch západních produkcí, že se lidi sejdou na konkrétní projekt, ten hrajou seriálově a zase se rozprchnou, tak vlastně tady je stále větší. Ono to produkčně funguje s nás, ale to souborový hraní zase má určitý výhody jiný, ale je to stále těžší to udržet, no, protože je to někde i drahý, že vlastně tady kvůli jednomu představení musím odmítnout kšeft za mnohem, mnohem víc peněz, nebo v jiném divadle komerčním bych dostal násobně větší honorář, ale možná, že to je i ten důvod, co ty lidi potom tady baví, nebo aspoň tak to cítím kolem sebe, že tady nerozhodou jenom ty peníze. Že tady jsou lidi, protože chtějí hrát to divadlo, baví je to hraní pro ty lidi a tu možnost zase my jako divadlo jim dáváme, že si viděla jinde, jako myslím toho filmu. Já myslím, že se nám, ano, čas se nám vlastně právě završil, takže jestli nemá někdo, tak poslední otázka. Jestli byste neuvažovali o změně nějaký té firmy, která vám zajišťuje ten internetový nákup těch vstupenek. Protože to nedostat. Aha. Zažila jsem to mnohokrát, teď jsem se byla ptát na pokladně a dozvěděla jsem se, že už bude výhradně elektronický prodej vstupenek. A můžu vám říct vlastní zkušenosti několikrát. Všichni mý kamarádky, co se k vám chceme dostat, tak to není možné. Já teda, jestli k tomu můžu, není to úplně na tenhle večer, ale to je na dlouhý povídání. Já musím říct, že si opravdu myslím, že to není v té firmě internetový. Nám se stává, že u některých titulů, jo, teď abychom zase to nevzali generálně, ale u některých titulů nám sem asi, já nevím, po zahájení toho předprodeje tady začnou zvonit telefony s tím, že máme rozbitý ten systém a že teda je to, jako, že bychom s tím měli něco udělat. A většinou ten kolega, který tamhle dneska sedí a celý to nahrává, tak jim musí sdělit, že to není rozbitý, ale že už je to vyprodané. A ono to opravdu u některých titulů, znova to podtrhuju, trvá třeba 3 minuty. Ale musíte si uvědomit, že my... 3 minuty to trvá 3 vteřiny. No, tak dokonce, ale musíte si uvědomit, že tady jako se snažíte o nákup třeba 60 vstupenek, na to představím, o 70, protože teď už je toho víc teda, jo, tím, že už je teda ten výhradní. Zároveň stovky nebo desítky, ale přihlásí se tisíce lidí. Jo, že to je třeba maximálně 100 vstupenek, protože my máme zase některé vstupenky, které do toho online předprodeje nedáváme už jenom proto, že máme určitý závazky vůči našim partnerům, který za to, že nás tak jako velmi podporujou, si zaslouží, aby jsme jim dávali nějaký vstupenky na představení, který teda podporujou. Takže my vlastně potom máme k dispozici, teď řeknu, maximálně 100 míst, ale to už, a teď se o to hlásí prostě velké množství lidí, který k tomu mají přístup, takže to opravdu běží takhle rychle. A my opravdu i s tím ticket portálem jsme v neustálém kontaktu a pořád se to vylaďuje podle té aktuální situace a ano, někdy se může stát, že ten systém spadne, ale to spadne každý. Ale tohle to opravdu je takhle napínavé. Je to dlouhodobá zkušenost a fakt to nejde. Já se teda musím přiznat, že já jsem chytla místo vždycky, kdy jsem chtěla jako A ještě vám teda poradím jednu věc. Udělejte to tak, že když se nedostanete ten čtvrtek, zkuste si počkat třeba 3 dny, protože některé ty rezervace skutečně se tam třeba zase propadnou a vrátí se tam.
bychom nebyli, neskončili negativně, tak je tady snad to se uskuteční, že na jaře 24, to znamená na podzim 24, myslím rok, by tady měla přes to léto proběhnout rekonstrukce sálu, pokud se vše podaří a Praha 6 to zafinancuje, jak se líbila a všechny ty povolení a tak proběhnou, tak se ten sál zvětší o 50 míst, což je sama taková kapka moři, ale za rok je to už 10 000 lidí navíc. A vedle toho teda třeba, jak jsme mluvili o tom streamu do těch kin, tak my se budeme snažit dělat i takovýhle akce, nebo občas hrajeme ve velkém sále. Děje se i to, že když hrajeme ve velkém divadle mimo Prahu, že i dokonce někteří Pražští za náma přijedou. Jsou to krásné starosti, no. Jsme rádi, těší nás to, že je o nás zájem, bohužel se sem všichni nevejdou. Ale tak pořád si toho strašně vážíme a ne, jako řekla, já mám vždycky to, že si říkám, když tady tenkrát ještě před tím covidem stála ta fronta, až tam za rok, tak si říkám, jednou sem přijdu a nebude tady nikdo. Prostě může se to klidně stát. A ani jsem netušila, že se mi to opravdu splní, ale bylo to teda způsobené tím covidem, že najednou jsme nehráli, neměli jsme žádný diváky, prostě nebyli. Může se stát cokoliv a my se těch lidí, to znamená vás, strašně vážíme, že pořád to zkoušíte a pořád chodíte a my máme pořád plno. A taky si říkáme, je to prostě 120 míst, kdyby jsme třeba hráli v sále pro 500 diváků, tak je otázka, jak bychom byli vyprodaný, ale zatím si myslíme, že jo, tak jsme, to, tak nám tu iluzi nechte. Mirku, chceš něco říct na závěr? Ne. No, tak, typická odpověď. Tak chvilku pomlčíme, ne, na závěr. Přátelé, vám děkuju za pozornost, za to, že jste přišli. Děkuju hostům, Mirkovi Krobotovi, Evě Sukové, že moc mě těšilo. My se teda známe, jo. Na konci ledna, myslím, že 30. budou mými hosty Klára Melíšková a Veronika Kubařová, Veronika Ke Kubařová, tak vás tímto zvu. A přeju vám hezký konec adventu, hezký Vánoce, konec roku, ať se vám daří a hezký večer. Děkuji za pozornost.